Pěkný večer, vážení posluchači. Zavřete oči, přicházíme. Přicházejí hovory pod lampou s Janou Hruškovou ze studia Kladno. A já vám přeji pěkný večer a také pěkný poslech, ničím nerušený. A Martine, prosím. Hezký večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Tak a teď voláme Janičku. Janičko? Já se taky přidávám, Přeju vám krásný, pozitivní večer. Budeme se snažit vás naladit trošku pozitivně, i když vlastně většinou bohužel nosíme samé jobovky, ale snažíme se to brát třeba takovou humornou formou, aby se z toho člověk úplně nezbláznil. Jako ten pán chudák, který prostě spáchal tu sebevraždu. Co ty na to, Soničko? Tak nás to teda také zasáhlo, protože to bylo demonstrativní a před úřadem vlády. Takže takové nějaké, jako to je náhoda nebo to nic, vlastně takové to zlehčování tady toho faktu a de facto konspirace, že vlastně on byl nemocný a tak dále a tak dále. Ne, on jasně demonstroval to, že je velmi nespokojený a už nechce v této společnosti žít, proto si vzal život. Byl to zoufalý člověk v zoufalém státě, který udělal zoufalý čin, tak já to vnímám. A přijde mi, že to bylo stejně zoufalé, jako co udělal Jan Palach v roce 69, kdy také on byl zoufalý z té situace, která tady byla. A zrovna mi tak připomíná i to, tu situaci, kdy 16. března loni 2021 spáchal také sebevraždu 50-letý muž před ministerstvem zdravotnictví. Je to vlastně rok a půl, když to tak vememe. A také to byl zoufalý čin zoufalého člověka. Opět se prostě říkal, jako no tak, on byl asi nemocný nebo takhle. A pak tam byly takové informace, že vlastně jeho manželka zemřela na covid, ale on nebyl ženatý, tak vlastně on asi s někým žil, kdo mu odešel. Jo? A on jasně demonstroval to, že v tomto státě nechce žít a vemme si, že celý ten covidový blázinec, že to tady všechno bylo na lidi takhle nastrčený a že opravdu ta zoufalá a bezvýchodná situace prostě některé lidi donutí až k takovému činu. Já nevím, jak to a nebude vidíš? Jich málo, oni se další přidají, neboj se, bude jich víc. A ví se nějaké jméno o tom pánovi? Ví se, kdo to byl? Přesně já jenom bych chtěl jako říct, jméno? Já jsem poslouchal pana Vrábela, který teda říkal, že máte nějaké informace a nedozvěděl jsem se de facto nic s tím, že teda údajně něco zveřejní později, takže je to všechno takový, nechci to jakkoliv... Nemáme žádné ověřené prostě informace. Rodina prý si nepřeje, aby to jméno bylo zveřejněno a tak jako tápe se, že jo, ale ten odporný potom takový ten čin toho ministerstva, kdy teda, nebo teda takhle vlády, nebo toho vedení úřadu vlády, který odstraňoval svíčky, lidé tam nosili svíčky. A ten, víš, ten akt toho, tý moci tam, tý moci, ne, že teda to budou tolerovat, chápat a tak dále, ale oni to popírají. A to mi právě připomíná, jak teda toho Jana Palacha, tak i tady toho pána, který 50-letýho, který před rokem a půl si vzal život. V tomhle to vždycky oni to chtějí popírat. Samozřejmě, že tady ta společnost není nic příjemného v této společnosti žít. Možná někomu, někdo, kdo ještě jako nechce vidět nebo nevidí, má klapky na očích a furt si myslí, že žije v nějaké staré době, tak, jak si to představoval v nějakém snu a nechce z toho, z té kukaně vylézt, jo. Tak možná ten si myslí, že jako tady nic neděje, ale ono tady opravdu se děje a je to takové, že spousta lidí páchá sebevraždy. A pak, když to není demonstrativně před nějakým úřadem, tak vlastně ani my nevíme. Statistiky si nezveřejňují radši,
protože těch lidí, kteří nechtějí žít, tak je hodně. Tak například pan Válek řekl, že 10 kamionů léků pošle na Ukrajinu, čili léky v lékárnách nám budou chybět, a 10 kamionů za desítky milionů korun našich léků se posílá pryč, a už to už jsme se o tom taky už minule bavili, že vlastně u nás léky budou nedostatkové. Potom ještě krásná taková pozitivní zprávička je, jak Fiala chce zavést válečnou daň. To už opravdu, to je strašně depresivní, takže se nebudu divit, když pár chlapů i jako většinou mámy, asi ne, mámy nepáchají tolik sebevraždy, ale hodně to dělají chlapy. Všímáš si? No ano, je to pravda. Já bych jenom k tomu dodal, že vlastně ta válečná daň, když se to všechno sečte, tak vlastně ona zroste celkem až na 80%. Já osobně samozřejmě jsem pro nějaké vyšší zdanění těch velkých nadnárodních korporací, jako třeba mobilní operátoři a podobně, ale 80% daň je opravdu moc. Jenže ty korporace tady nedaní. Ty korporace těm neseberou ani smítko. To budou drát z nás nemovitosti a já nevím, daně z buchvíčo. Oni chtějí zvyšovat odchod do důchodu, ano. Snižovat příspěvky na, já nevím, ať je to teda v nezaměstnanosti, veškeré příspěvky. Čili to opravdu bude feudalismus hadr, hele. Mm-hmm. No, pan prezident dneska nepodepsal ten rozpočet na příští rok s tím, že ta předpokládaná částka, která by se měla vybrat, je příliš nízká. A my víme, že pan prezident prostě by si přál řešit tuhle situaci zoufalou i třeba tím, že zdaní důchody. Jo. No, že on nám řekl, že vlastně tady některé věci, které se navrhovaly, že vlastně se neuplatní, tudíž je to špatně, no a podle pana Zemana by se prostě... Možná, že kdyby se neprodaly i banky, které tady nechal sanovat a za babku se prodaly, možná, že ty banky, které vydělávají obrovské peníze, jo, tak kdyby byly v českých rukách, tak možná ten rozpočet, že by byl na tom lépe, než když se zdaní důchody chudákům důchodcům. Takže no. Tak jako ono by je kde, ale muselo by se ekonomicky přemýšlet a ne se chovat pro globalisticky, jakože tedy Zeman je pro globalistický. Jo. Určitě. To víme. No. A právě problém je ten, že vlastně oni jenom těm globalistům nahrávají. Ano, ano. Čili obyčejný člověk v podstatě nemá odvolání, nemá nějakou, aby ho někdo ochránil od těchto hrůz, protože to jsou hrůzy a spousta lidí určitě je dost na hranici s těma penězma. Ještě pořád peníze lidi asi někde někteří mají, ale po novém roce ty ceny budou tak astronomické, že i ti, kteří jako jakž tak si říkají ha, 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 to je srandičky, srandičky, nebudou to srandičky, takže je to takový, ještě hrozný, mě na to mrzí to, že my si sice o tom můžeme pobavit, ale jsme skoro bezmocní a to je strašně depresivní. Ten pán pravděpodobně viděl, a ten první a ten druhý taky, jak bezmocní my jsme. Protože člověk si bere život jenom, když vidí, že nemá žádné východisko, že ho nemá kdo ochránit, už nevidí žádné řešení. To je pravda. A takže oni si dělají řešení pouze pro sebe, přidávají si desítky tisíc, že jo, na svých platech. No a teď tady na druhé straně to musí z někoho sedřít. A hned jakože teda budeme chodit do 75 snad do důchodu. Ano. A ještě k tomu sebrat peníze na když nechodíš do práce. Jo a prý tady nezaměstnanost není zas tak veliká, ale vždyť oni zavírají, to snad musí někdo ty statistiky jako falšovat, veď. Protože zavírá spousta podniků a nové
nová místa se nevytvářejí, tak mi neříkej, jak je možné, že máme lepší zaměstnanost než loni. Co to je za nesmysl? To je paradox. Já bych tomu dodal, protože my tady máme takový příspěvek ze CNN Prima News, taky krátký, o tom, jak vlastně v uvozovkách Fialova vláda pomáhá malým a středním podnikům a vůbec firmám obecně, ale jenom, že bychom se ho mohli tak pro dokreslení pustit. Tak to pust, Martina. Reálný případ firmy a není zdaleka jediná, která má kvůli energokrizi obrovské problémy. ArcelorMittal Karviná zaměstnává nějakých 300 lidí, kteří se teď velmi, ale velmi bojí o práci. Firma totiž nevylučuje, že právě kvůli energokrizi v příštím roce bude velmi výrazně propouštět. Podnik už musel kvůli drahým energiím citelně zdražit, ztratil tak konkurenceschopnost a přichází o zákazníky. V jiných zemích přitom tento celosvětový kolos vyrábí levněji a tak může srovnávat, kde a co se vyplatí. Vedení podniku v Karviné proto připravuje krizový plán. Bojíte se? Bojím. Čeho se bojíte nejvíc? Že se bude třeba propouštěn. Tady teda to moc nemysle, nebo tak, jako to bude. Člověk to musí brát, jakým to je stylem, že buď to přijde, nebo ne. Obávám se, že může hrozit nějaké omezení i redukci zaměstnanců. Bohužel do dnešního dne nic konkrétně pro typ firem našeho charakteru není, takže opravdu celé to břímě těch nákladů neseme na sebe. Takže jsme opravdu velkým, no, masivním způsobem pomohli malým a středním firmám. Tak to je paradox, ano, to opravdu pomohli. Do hrobu, jo, to je ta zkratka, jo, víš kam, no tak možná ne do hrobu, ale do oné dírky. Ale i de facto, řekla jsi to správně, do hrobu, protože spousta lidí si vezme potom životy, protože většinou chlapi, oni, s těma chlapama je to tak, oni mají na hrbu rodinu, mají děti, mají manželku, cítí zodpovědnost. A spousta jich to potom neunese. Cítí se zesměšnění, jako ponížení. Prostě najednou nemá práci, musí jít na pracák. A oni byli zvyklí makat celý roky. Ano. Takže spousta chlapů to neunese. Jo, Jani, vidíš ten paradox. Jo? Tady se propouští, to znamená, že budou nezaměstnaní a na druhé straně, myslím, Stanjura, že to říkal, že, teda že ono to neprošlo naštěstí, ale že lidé půjdou, ten návrh novely nějak, že lidé půjdou do důchodu v 75 letech. Jo? Takže co? A teďka, jak se evidujou nezaměstnaní? Oni se evidují určitou dobu. Nevím, jestli je to půl roku. Během té doby oni musí přejmout nějaké zaměstnání, které jim ten úřad práce nebo nějaká organizace jako nabídne. A v případě, že tam dojde třeba k tomu, jako u našeho jednoho vlastně člena rodiny Svobodného rádia, došlo k tomu, že ho tam podváděli, že to bylo velmi nečestné a on teda řekl, že takhle to jako ne, že s tímhle nesouhlasí a představ si, že ten zaměstnavatel teda si stěžoval na ten úřad práce, jo, že došlo ze strany toho zaměstnance k nedodržení podmínek a oni ho vyšoupli z toho úřadu práce z evidence. Takže jako starý se o sebe jak chceš, můžeš žrát kůru ze stromů, jo, a jako už nikoho nezajímáš. Nezajímáš je. Hlavně práce slušně placená přeci není, to jsou všechno takový almužny. A hlavně, když si vememe zemědělství, tak to je taky strašlivě placený. To je. Ale hlavně vypadneš z té statistiky, jo, s kterou se ohánějí. To je věc druhá. No. Jo, to je další věc. Takže těch nezaměstnaných tady je mnohem víc, ale nejsou evidovaní, takže statistika je neukáže a všechno je vlastně v pořádku. Oni jsou z obliga, samozřejmě. Přesně tak, jo. To je zase problém. Jako nemůže se tady věřit vůbec nikomu, protože tady ta společnost je postavená na lži. Tady byla, a na naivitě. Jestli můžu, tady byla kdysi taková idea, že když teda bude někdo zaměstnaný a něco se mu třeba stane, nebo já nevím, nějakým způsobem přijde o práci, nebo něco takového, tak prostě, že teda krom nějakého toho sociálního systému, když bude mít nějaké to pojištění a takové ty věci, že ho to vlastně jakoby zabezpečí, že třeba v případě ty invalidity, prostě, když mu to teda projde, že ho mu teda jako to zabezpečí do konce života. Jenže teďka
když teda, dejme tomu, mu to projde, tak ta pojišťovna mu bude, vyplatí mu nějakou částku nebo mu bude něco vyplácet, jenže pak se stane ta věc, že vlastně ty náklady tak narostou, že ty peníze ani nebudou stačit. Jo, to je další věc. No už teď přece jako jsou deficity. Už teďka nemocnice nemají peníze a pojišťovny jim dluží, nebo jak to vlastně, je 85 takže... milionů Motol a tak dále. A to zase díky někomu úplně jinému. Takže je to dost tragický. No. Je. Všechno. A navíc víš, že 14 miliard neodsouhlasila sněmovna. To jsou peníze, které měly jít do zdravotnictví. Ano, takže ano. O to vlastně dostane teda to ministerstvo zdravotnictví a zdravotnictví méně. Přitom tady přibývají ukrajinští emigranti, jo, kteří utíkají z buď to před válkou nebo z jiných důvodů, ale mají tady otevřené dveře a mají zdarma právě tu lékařskou péči. Takže právě, veškeré... A my musíme potom těžce doplácet v lékárnách a tak dále, protože všechno se to v lékárnách zdražuje. Ale ještě další problém je, když si půjdeš pro lék, jo, na recept, jo, který si zvykla, že teda dostaneš, nejenom, že je dražší ten lék, ale on vlastně není. A oni nemají ani náhradu. Já jsem tady v jednom z předchozích pořadu mluvila o tom, že není Endiaron, který se dováží z Číny. Tady vidíme ty důsledky toho globalismu, jo, že teda bez Číny máš vlastně neustále průjem. Já bych to mohla říct ještě jinak, ale je to problém, protože lék, který by byl na stejné bázi, takhle antibakteriální, protože to obsahuje chlor a nějaké složky, tak ten tady není. Takže není tady alternativa k Endiaron. Ale víš co, je zajímavé to, že tohleto se kdysi dávno nestávalo. No, to všechno jsme ho vyráběli my, že jo? Ano, všechno tady bylo v téhle, že nebyl občas záchodový papír a nebyly banány, to snad jediný, nebo takovýhle, ale tohleto Já bych chtěla strašně ráda vyměnit tu dobu zpátky. Takhle, já bych to chtěla. Já bych k tomu řekl jednu věc. Oni tvrdí, že přece, to je taková ohraná písnička, když jsou dneska blokovány weby, že máme zase prej tu demokracii. A že teda každý může podnikat, ale už je otázka. A teď já teda řeknu, bohužel, no tak je to trošku bulvární, ale všichni jako říkali, že každý se tam nějak uživí. A já mám bohužel dojem, že i takové ty zaměstnání, které se chtěly takzvaně legalizovat, každý víme, že jo. Nějaká ta společnice, společník. Takže vlastně ani dneska už ty lidi ani neuživí, protože prostě není ani kdo by vlastně tyhle ty služby v uvozovkách konzumoval. Takže prostě jako co? No tady je nějaká agenda 2030, která mluví o tom, že planeta musí být depopulizovaná a to, co se tady děje, tak tomu všechno nahrává. Je tady takovýhle plán tady těch globalistů, té skupince lidí, která chce ovládnout celý svět a já doufám, že se to nepodaří, i když k tomu má velmi sofistikovaně našlápnuto, ale oni hodně tlačí na pilu, protože tady ti pánové a dámy, oni také umírají a oni by strašně rádi se ještě dočkali něčeho, nějakého dalšího kroku, rádi by viděli výsledky, ale oni tady budou taky jenom na určitou dobu. Nikdo tady není na jeden furt a oni by rádi ten svět sebou ještě do toho hrobu stáhli. A to já vidím, že proto oni jsou tak bezcitní, protože vědí, že to mají za pár. Tak proč by to neměli mít i ostatní lidé za pár? Jasně. Slyšela jsi, jak Fiala slíbil Zelenskému, že když Rusko začne s jadernou válkou, takže se budou podílet na odvetě, od kdy my máme jaderné zbraně. Co to plácá ten Fiala? A tak on plácá cokoliv. Jak se budeme podílet na odvetě? Hele, když, nevím, určitě si slyšela to, co říkal před 4-5 lety, viděla jsem jeho projev, to byl taky tehdy předvolební, jo, tak to by mu člověk pomalu zatleskal. A ten samý člověk obrátí o 180 stupňů a říká úplně něco jiného. Prostě
to je člověk, který vůbec nemá žádnou v sobě sociální, jak bych to řekla, inteligenci. To je naprosto plochej člověk, tupej, který odříkává to, co mu ty jeho přátelíčkové z řad Landsmannschaftu, sudetoněmeckého a tamhle se podívej Brno, že jo, teď tam je bašta sudeťáků. Takže to, co oni mu říkají, jak ho popláce, jak je dobré a tohle, on se naučí ten text, oni mu řeknou, co má teda, jakým směrem teda má pokračovat. Vždyť on bez rady vlastně někoho, kdo ho nanaviguje, není schopen argumentovat. My jsme to viděli, když se dostal do střetu s Tomiem Okamurou, který měl na něj nějaké otázky v interpelaci, a on není schopen. No, on tam řekl, už toho nechte, pane Okamuro, už toho nechte. Jo? A to jako mu pozor, řekl, určitě, nebo co? Nebo co? Se... Normálně to bylo vyhrožování. To tak, se kárají děti ve škole, no tak... No, přesně tak. Jako... Novotný už to nech. Vždyť je to takový... trapnej učitel, ale, nic ale jiného. Celá tahle vláda je absolutně bez empatie, vůbec jako nemají soucit s lidma. Ne. To je horší jak feudálové. Protože to... oni mají nějaký úkol a ten úkol dobře plní, takže za to je někdo poplácá po ramenu, řekne, hele, dobrý a uvidíte a máte perspektivu, vy uděláte politickou kariéru a dostanete prostě a oni se klepou, jo, už na to, jak se budou mít dobře, jak jsou zabezpečený, jak si užijou tady ten život a nějaký lidi, ty je zajímají akorát těsně před volbama. Ale vždyť už teď se mají dobře, tak jaký ještě víc, dobře, místo platu za 300 tisíc, chtějí mít 500 000, co k čím je, ale doufám, že se hlavně nikam nedostane ta Nerudová, protože to je druhá Čaputová. Ano, naše Danuše, tak to snad... To snad radši opravdu ten Babiš. Nebo no samozřejmě, protože ať se podívám na to, co ona má za sebou, nějaká Nerudová, nic, povídej, za ní nic není. Tam... No, přesně jako za Čaputovou. No, přesně tak, když si vzpomeňme si na Drahoše. Vždyť to je de facto úplně stejný případ, že jo. Oni si vyberou vždycky někoho, kdo bude za ně šlapat, jo. A tak vlastně to jsou takový politický šlapky pro někoho. Oni mají pasáka a pro něj pracujou. No ale Danuše má přece taky zadání, ta má tu správnou... No. Euroatlantickou takovou to směřování. Ona... Oni jsou všichni z Aspen institutu, však Rakušan je vyfocený, jak byl někde na nějakým Aspen institutu, to jsou všechno cvičený opice. Že jo. To je jako, neskutečný. Tam je potřeba, aby oni měli... Já myslím, že si ani nedopustějí globalisti, aby tam někdo byl takový národovecký, takový vlastenec, jako je třeba Tomio Okamura. No. Proto jsou tam, proto mu házejí ty klacky pod nohy a proto i mezi vlastenci jsou tady ty, jak bych to řekla, rejpové, stávkokazino. Takový ne, přesně, ale ano, který musí tam vytvořit takovouhle atmosféru, aby řekli, no ten Okamura, vždyť on vlastně zničil Úsvit a takovýhle tisíckrát můžou říct, no, že tam všechno bylo v pořádku, že ten Tomio se ničil a pořád, přestože i on to vysvětlil milionkrát, tak se najdou rejpalové, který prostě budou neustále to připomínat a víš, jako spochybňovat ty jeho slova, jo, vylezou naprosto bez jediného argumentu, ale budou prostě v ostatním otravovat život a tak, aby prosím, aby tam vnesli ty pochybnosti, aby ti lidi říkali, co, ono není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu. Tak mu to radši nedáme. Tisíckrát opakovaná lež se stává pravdu. Nejhorší je, že mě štvedicky, jak říkají, vždyť on nic nedělá. Ano. No to už mě opravdu budou odvážet snad asi brzo. No. Jaký nedělá. To je přesně ono, Jani. Já bych ještě jenom chtěl říct těm vlastencům. Já jsem poslouchal na Casus Belli ten pořad s panem Kollerem, kdy on to teda vysvětloval, no samozřejmě má právo na to říct svůj názor a tak dále. Ale vlastně jsem se nedozvěděl ten pravý důvod. Odešel jsem proto a proto. Nic takového jsem se nedozvěděl. To je, a zajímavá věc byla taky taková, že vlastně jakýsi ten pan moderátor, já jsem tak trošku měl někdy možnost s ním komunikovat v minulosti,
A tak s těma svýma kamarádama, tak jako říkali, no tak Martine, tak nám pošli ten záznam, až se na to podíváme. A mně to přišlo takový abychom to... Abychom mohli soudit. Je. To je ta demokracie, kdy si někoho bere někdo do huby a přitom ani se nepostaral o to, aby tam byla ta protistrana, která by vysvětlila, k čemu došlo, a každý, kdo ten pořad poslouchal, tak ví, v který moment se to stalo. Jo, to, když řekneš ano při vysvětlování toho, co vlastně znamená při hlasování, že se zdržíš hlasování a podobně. Jenže těsně předtím tomu následovala taková událost, kdy teda ten Vladimír mluvil o tom, že on ví, jak se hlasuje, protože byl 16 let zvoleným zastupitelem. To znamená, že dostal ten mandát od lidí. A vem si, a proto on prostě byl v tom, jenže pan Koller nikdy takhle v politice nebyl. A byť by asi potom toužil, když kandidoval na senátora, byť neúspěšně. A tohleto, jestli on to bral úkorně a neunes, že někdo byl zvolený v zastupitelstvu a tam tedy hlasoval nějakým způsobem, asi tohleto neunes, protože to byl ten důvod, kdy on prostě asi se cítil uražen. No, což nebyl, no, vidíš to. No. Takhle to jsem cítila já, jo, ať už tam bylo cokoliv, jestli připravo. A Vladimír tím, jak vlastně to skončil, pan Koller, byl z toho skutečně konsternován. Na chvíli přerušil to vysílání, protože se říkal, no tak to ne. Já myslím, že opravdu jsme se na Svobodném rádiu snažili, aby tady bylo panu Kollerovi dobře, protože on má takový specifický přístup. Jo, mají ho lidi rádi. Ano, no, ano. Takhle, nebo, má, takový byl zajímavý, no. Ano, on je prostě takový, jako nedává si, nebere si servítky. Ano. A myslím si, že lidem se to docela líbí, protože všude je sama, všude se pořád jako dělají korekce, všichni musí být korektní a tak dále. Kdežto on prostě to říkal takovým způsobem, který je sympatický. Takže já se vůbec nedivím, já jsem se při jeho pořadech zasmála. No, ale ještě... problém byl jeden, Jani. Problém byl ten, že podle mě Vladimír přestal byl Vladimírem Kapalem, tak jak ho známe, ale příliš se snažil, aby on u nás prostě vystupoval, protože byl nejvíc poslouchaný. A to byla určitě možná ta chyba. Já bych ještě chtěl tomu říct jenom jednu věc. Já to řeknu takhle obecně, my jsme se snažili vyjít samozřejmě posluchačům stříc. Byť taková ta skupina těch, jak bych to řekl, kolerovců, ty to vlastně nikdy neocení. Ty vlastně, ale tak jsou rádi, že můžou ten čas, že jim tam někdo něco řekne, to, co chtějí slyšet. Ale je zajímavé, že na celé té věci, vlastně to bylo minulý pořad ještě, že jo, to se řešilo furt to hlasování, no a aby tomu nebylo málo, tak jakýsi pan posluchač, já jsem původně myslel, že bychom se to i vytáhli, zavolal a zeptal se opět asi pošne zase na tu samou věc, aby to rozpoutal, aby řekl, hele, on ten Koller je nabroušený, já tam cinknu, abych to tomu Kapalovi pěkně osolil. A takže prostě, ta špatná věc se podařila, no a pan Koller samozřejmě, který byl jako nakrknutý a nemá zase takový to myšlení, aby řekl, ale není toho moc, ale nebudeme to řešit, už jsme to řešili minule, tak prostě se tak to nechám být, ne, tak to prostě rozjel, no a samozřejmě záminka se našla, takže pak najednou bum, jo, praštil s tím, ale nedozvěděli jsme se na casus belli ten důvod, jo, dozvěděli jsme se všechno možný, a ty různé takové ty urážky a tak dále, což a jako konspirace. A to konspirace. To jsem se opravdu bavila. A taky jsem se bavila, protože jsem poslouchala i jiné pořady, kdy prostě pan Koller tam byl velice slušný a umírněný. Říkám, na Slovákách se držel opravdu zpátky. V českém rádiu si to tady prostě dovolil, tady prostě jako tímto způsobem vystupovat tak, jak vlastně to ukončil tím, že praštěl, teda, když řeknu, sluchátkem nebo telefonem, ale bylo to přes Skype, že jo. Takže ukončil to takhle. Ale když jsem ho poslouchala teda tak, jak mluvil na tom casus belli, tak tam on je takový pokorný, takový prostě, tam to tak nerozjel. Nikdy. Zajímavá drobnost, já jsem se koukal,
že vždycky na tom slovenským slobodným vysílači odsuzovali reklamy, že nikdy nebudou. A najednou já koukám na kasu zbyly, které byl na tom jejich kanále, najednou byla reklama. A no, to bylo v pořádku, ale když je reklama u nás, tak je to špatně. Jo. Takže jeden může dělat to a druhý to dělat nemůže. Ne, tak to, je, to už je zase úplně mimo, to je o něčem jiným, ale tak já nechci kritizovat, ale aby oni si dovolili teda to soudit někoho takhle nedemokratickým způsobem, no tak ať si tam pozvou toho Vladimíra no, a tím to řekne, přijde, no. Teda, ať řekne svůj názor, když už teda ten názor tam mohl říct Martin Koller. Tak já už bych to nerozpitávala, protože dnešní pořad s panem Štefcem byl opravdu v klidu. To bylo poprvé, jo? A velmi zajímavé informace jsme se dozvěděli. Takže ono. Ono je důležité říkat nové informace, protože nevím, jestli Koller říkal nové informace, ale on vždycky, co já jsem si sledovala, tak on vždycky jenom komentoval. On toho zas tak moc nového neřekl. On to jako vtipně bonmotoval, komentoval, ale nové informace jako takové, nevím, jestli přinášel. Přinášel nové informace? No tak spíš to byly takové jeho názory, možná někdy i až urážlivé mnohdy, jo, kdy opět to byla ta chyba, že tady nebyl ten člověk, o kterém mluvil a který by se mohl hájit. A to se mi teda, to se mi nelíbilo. Jo. Asi třeba někdy tam, tak jako říkám, pravda nějaká byla, ale těžko se to může posoudit. Prostě ta druhá strana neměla možnost se k tomu vyjádřit, takže de facto to bylo pomlouvání. Vlastně, že nic jako nového, jakože neměl nové informace, no. Jenom prostě komentoval, takže to jsem ráda, jestli máte teďka nového, který vám dává nové informace, které my dneska, potřebujeme. Dneska to bylo teda opravdu moc zajímavé a Martin Koller je odborník přes zbraně, opravdu je výborný. A pan Štefec, já musím říct, že de facto je to bledě modrým, je to také odborník přes zbraně a jeho přehled, takový ten globální o tom, co se děje i teď třeba na té Ukrajině, je, myslím, takový skutečně, on má o tom větší přehled. Má o tom větší přehled, nebo možná to řekne takovým způsobem, že je to, že lépe informuje ty posluchače. Jasnější to je. A on je, kde pracuje? Řekněte nám něco o něm. Protože my jako nevíme přesně tohleto zase, to bychom neto, ale já opravdu se k tomu nemůžu vyjádřit, protože ty přesně informace nemám, ale on bydlí tady kousek od nás. On tady tady už u nás byl na rádiu asi dvakrát, jo, nebo třikrát tady už u nás vystupoval. No a pak, když jsme tady měli v podstatě odborníka na stejné téma, tak zase čeho je bonc, to je příliš. Jasně, ale právě. Uvažovali jsme také o něm. Říkám, byl tady i osobně u nás, přímo tady ve studiu, takže je to kladeňák, když se to tak vypadá. No, takže asi bude rád, když bude moct s váma takhle spolupracovat, no, že jo? Doufejme. No, doufejme, že ano, bylo to dneska takové poklidné a fundované. Ale takže ty jsi slyšela něco, že se dělo pohodně, že paní pana Štefce jak něco někdo říkal, jestli máš nějakou takovou informaci? Víš, ne, já ne. Jinak pan Štefec píše, publikuje na Parlamentních listech, hodně teda také i jeho příspěvky jsou na Facebooku, takže to jsem si vždycky se zájmem přečetla a musím říct, že asi tak v 99% jsem s ním souhlasila, jo. Takže jsem mu tam dávala lajka, protože on, ty jeho analýzy, jo, jsou opravdu, to je chlap, který u toho hodně přemýšlí a ty analýzy jsou perfektní. A takže pan Štefec, on tam... Ano, možná, že jsi taky tam někdy zahlédla. Ne, no? Zatím ještě ne. Zatím je to pro mě nová osoba. Já vím, že tam u vás teďka byl, chodí ten jiný Ševčík, nebo ten, byl u ten nás na tam energetiku. Tak si jo. Ten na...
Taky od Štěpán. Vladimír Štěpán. Vladimír Štěpán. Čili ten odborník, jak vlastně, hele, teďka ten Vrábele, ten spolupracuje s odborníky, ale s kterými, prosím tě, mi řekněte, no, jak to teďka už, on má vůbec? On je tam snad jenom jeden odborník, teďka nevím to jméno, ale jinak vlastně všichni odborníci ho nějak opustili. No počkej, ale já myslím, že i ten jeden už ho opustil. No tak to je možný. To je možný, protože u pana Vrábela se vždycky mění od hodiny k hodině, takže jednou to bylo, jednou to, co bylo před hodinou, pravda, tak už teďka být nemusí. A když už mluvíme o tom panu Vrábelovi, já mám tady takový kousek, ale já bych se vás chtěl zeptat, Jano, jak jste vnímala tu poslední demonstraci, to 28.10. Já jsem to absolutně vytěsnila, mě to, můžu vám říct, vůbec nezajímá, v podstatě tyhle ty, týkat určitě bude 17. listopadu, že ono to k ničemu nevede. Mm-hmm. Vůbec jako to nic nezmění, oni tam můžou šaškovat, jak chtějí. A divím se lidem, kteří vyčítají třeba Okamorovi, že jako málo demonstroval. Ty demonstrace nejsou k ničemu, to se všechno odehrává na vysokých postech, na, jako v poslanecké sněmovně, to se prostě dělá mezi politiky a ne na ulici. Ta ulice nic nevyřeší, je to hezký, že se tam, to by museli ale vjet s traktorama a já nevím, takhle, jako třeba teďka v Brazílii se tam velice jako protestuje, nebo když vyházejí někde nějaký, naházejí je do popelnic, nebo takhle, ty poslance. Ale tyhle ty naše srandovní demonstrace, demisi, demisi a nic tam, ty naši politici si musí chechtat do pěstiček, protože je to nezajímá, protože to je úplně, jako já nemám nic proti tomu, aby se tam ty lidi sešli, ale vůbec mě to přestalo zajímat. Nejezdím tam, já jsem byla toho třetího, protože mě sebou vzali komunisti a od té doby mě to přestalo zajímat, protože vím, že to nic nevyřeší. Mm-hmm. Tak já myslím, že to ty politici, jo, vláda a vůbec sněmovna vědí, že jsou vlastenci rozhádaní. Pakliže jsou rozhádaní a není tam žádný opravdu hodně silný proud, tak vlastně oni se nemají čeho obávat, protože takový ty hodně, jak bych to řekla, zradikalizovaní jedinci, vlastně pro ně žádné nebezpečí nehrozí. Jo. Takže oni to takhle vnímají, kdyby se báli, tak věřím, že už na tom Václaváku, že tam byly nějaký těžkoděnci a tak dále. No. Ale zatím prostě to pro ně nebezpečí není. A nebude. Tak jak se to, pokud se to bude vyvíjet tak, jako že teda se odemonstruje a že teda se možná půjde na tu televizi, mimochodem ta televize, ale dneska se opět odsouhlasila parlamentu novela toho, že do Rady pro televizní vysílání a pro rozhlas, že tam budou vlastně to volit senátoři. Jo. Teď si vem, kolik lidí dalo senátorům mandát minimum. Sluníčková komora. Je to záměrný. A to, co oni tam kolem toho říkají, tak to jsou prostě samý lži. Jo, televize a veřejnoprávní média prostě budou takhle skákat přesně tak, jak jim budou pískat tady ta zaprodaná pátá kolona pětikolky. No, ale proč? Už víme, proč je to pětikolka, protože je to pátá kolona, jo, cizí mocnosti. Tam je zajímavá jedna věc, že by si řekl, teď tam mají přece ty uvědomělí redaktory, kteří přece, jak to prohlásil Karel Schwarzenberg, teďka o něm vznikl zase nějaký krásný film, tak mimochodem, no, který zase, tak, který taky neuvidíme. No a no tak my si můžeme někdy nějaký úryvek pustit jako ze srandy, že jo? Až se bude točit nějaká písnička, tak se to ještě může hodit. Ještě, že tě máme, Martine. Ale abych to takzvaně dopověděl, tak prostě oni to mají pojištěný a přece ty redaktoři nebudou vysílat něco jiného než Sluníčkové. A ono, tak oni mají strach, že až tu ta vláda nebude, protože pan Fial se nechal někde slyšet, že příští volby už teda asi nevyhrajou. Takže prostě tady bude něco jiného, tak aby tam byli furt jejich kamarádi a kamarádi kamarádů. Ještě k té demonstraci, tam nastal takový docela zajímavý okamžik a to zmiňoval i pan Štěpán. Jinak myslím, že v prosinci bude nějaká, nebo v listopadu bude nějaká demonstrace, kde budou teda ty odborníci jenom. To myslím, ano, má to být 26. listopadu. 26. listopadu. Na Letné. A tam budou mluvit odborníci, takže tam budou praktické témata. To bude spíš
takové seznámení pro lidi, prostě, kteří přijdou, aby se dozvěděli tyhle ty věci, když teda třeba nevědí a podobně, což jako není špatný. Bude to organizovat pan Havel. Myslím si, že to bude konečně k věci, protože tahle ta demonstrace, kterou teda tihleti příznivci Vrábela považují za úspěšnou, tak trpěla tím, že vlastně tam nevystupovali moc ty odborníci, takže pak nastala ta situace, máme to z několika zdrojů, že vlastně lidé odcházeli. Já si myslím, že už to bylo i tak jako myšlenkově vyprázněný tím, že tam nebyli tady ty odborníci. Ne, ale hlavně podívej se, takováhle demonstrace má úspěch, by měla úspěch jedině v tom, kdyby se ten dav, obrovský dav, sebral a někam šel, ale to potom dojde ke střílení, k násilnostem a to nikdo nechce, to se nikdo neodváží k zatýkání a tak dále. To nikdo nechce násilně někam vnikat do nějakých ministerstev, nedej bože, na Strakovku. Čili to je, a to vlastně jediné, by bylo jako nějak účinné, že by se mohli oni bát. Ale protože oni vědí, že na to nikdo ty koule nemá, a to my víme, že prostě tohle nikdo ten dav tam neodvede, protože to by opravdu museli jako jít na tvrdo s nějakýma, dříve se tam chodilo na ten a vyhazovalo se z oken a to se ale šlo s vidlema a s cepama, že jo. Ale na to teďka nikdo nemá, protože každý se bojí o své dobré bydlo, protože to znamená kriminál. Podívejme se na ty dva kluky, co jsou zavřený jenom za to, že říkali pravdu, sice to říkali, já nevím, nějak jako asi zprostě nebo co, ale nějakou formu, ale já jsem taky zprostá, jako dležíš, když já vysílám, takže jako jestli jenom to verbálně a jsi zavřený na tvrdo, tak potom, jako když to fyzikální, do fyzické, teda pardon, do fyzické, do fyzických násilností, no tak to si nikdo netroufne. Takovýhle lidi tady nejsou. Čili naše vláda, naše vládo, můžete být absolutně v klidu. I v tom 89. roce bylo jasné, že lidi se neměli tady tak špatně, aby se zvedli, aby prostě šli obětovat za to, aby mohli jezdit do zahraničí své životy. Aby kvůli tomu, aby byla teda demokracie jiná než ta socialistická, takže položí své životy. A ta druhá strana to velice dobře věděla. Proto tady byl také ten nainscenovaný, údajně mrtvý, jo, student Šmíd, který se vynořil náhle najednou, to taky zvedlo ty lidi. Samozřejmě, že já jsem si říkala, že asi někdo za to zaplatí životem a protože nejaktivnější v té době, máme listopad, že tak to připomíná, že budou právě studenti. Teda studenti, takže někdo mladý přijde o život. Přesně takhle, jak jsem, jako oni to věděli, ta druhá strana, moc dobře, že mrtvý člověk zvedne ty lidi k odporu, jo? Že je prostě, že je to nabudí. A přesně a k tomu to taky... By to bylo falešně, že jo? Tehdy myslím, že to byl ten student, který to oznámil na Svobodné Evropě, který to tam nějak nahlásil, takže se to dostalo do éteru a Svobodná Evropa to hlásila z Ameriky. Ale je zajímavý jedna věc, že přece jenom i když v tom 89. tak byly nějaké ty třenice v tom vedení, že jo, tak nikdo si nedovolil dehonestovat vlastní spolubojovníky tak jako pan Vrábel. A tady máme takový záznam, to je to sice trošku další 3 minuty, jak on vlastně se vymezil vůči těm odborníkům, že je teda má rád, ale že je teda nedovolí určité věci a že by je rád použil, takže já vám navrhuji, aby jsme si to pustili, je to na 3 minuty a pozorně teda poslouchejte, vím, že to pouštěl Vladimír Část, ale my si to poslechneme celé. Budeme demonstrovat před Českou televizí a přátelé, budeme hledat cesty pro skutečnou revoluci, pro skutečný převrat, pro skutečnou změnu systému. To byl jenom takový začátek pro vlastně pár lidí tady, zatím tady nemáme ještě ani půlku Václaváku, ale vidím ty davy, je mi jasný, že dneska to bude zase velká akce. Děkuju vám všem.
za to, že jste přišli, protože řeknu vám naprosto upřímně, že jsem se bál. Bál jsem se, že nepřijdete, protože novináři o mně říkají všechno nejhorší, co se jenom dá, a říkají to, co samozřejmě ve spoustě věcech není pravda. A děkuju vám, že tomu prostě všemu nevěříte. Jsou to lháři! Jsou to lháři. Snaží se nás, a ta horší věc, která přišla, ten mediální lynč, ten se nám daří ustát. Ten lynč od politiků se nám daří ustát. A prostě to, co mě osobně bojí nejvíc, je to, jak nás trhají zevnitř. A trhají nás, věřte mi, jsem v tom každý den. Ty politické tlaky jsou enormně silný a tvrdý. To, co vy jste slyšeli, třeba od Ivana Noveskýho, že odborníci dostali zákaz, aby vystupovali na demonstraci, není pravda. Oni mi napsali svůj návrh toho, jak má vypadat demonstrace, a řekli mi, že buď to oni budou vést to, jak má vypadat demonstrace, a nebo že ne, nebo že nic, že nepřijdou. To není tak, že bych se nesnažil, aby tady byli. Oni všichni jsou pozvaní. Ty odborníci byli pozvaní, ale to, co oni chtěli, je, že oni chtějí převzít kompletně organizaci demonstrace. Hanba! A řeknu vám, i když je mám rád ty lidi a vidím, že mají kvality, že jsou to odborníci, kteří rozumí tomu, co Česká republika potřebuje, tak je nenechám, aby převzali moc nad touhletou zemí tím, že jejich elitářská skupina se dostane do vlády na 2 roky a natvrdo převezme tady moc. Nenechám je. Ne! Stejně tak je to s SPD. Tomio Okamura byl vždycky pozvaný tady na pódium. Trikolora, Zuzana Majerová vždycky byla pozvaná, byla tady a je pozvaná i tentokrát. Všichni ty politici jsou pozvaní a budou pozvaní i nadále. I odborníci, i politici. Ale ne proto, aby uzmuli ten plán Česká republika na prvním místě pro sebe, ale proto, aby tady stáli všichni společně a pracovali pro nás, pro lidi. Přátelé, to bylo všechno, bylo to maličko smutný a teď... Krása hlavně, že byl v bílém. Ano. Pan Vrábel byl opět v bílém. Tak jsem si říkala, aha, takže Archanděl Gabriel zachraňuje. Ano. Opět. A minule jsem vám říkala, v čem pak asi půjde? Půjde v bílém, ano. Čili on to má jako uniformu, což no. to u nás nikdy, když my jsme chodili na demonstrace a že jsem na spoustě byla, vždycky jsme chodili každý v něčem jiným. Vůbec nikdo žádný uniformy, a to je uniforma. Chodit v bílém, to normálně jako je to. Ale my tu máme nějakou teorii na to, proč je to v bílém, mami, že jo? No. Tak hlavně teda on je napojený na takovou tu skupinu America for First, jo. Takže, nebo Again, jo, takže to je přesně ono, tady vlastně to je skupina Trumpovců. A oni tam jsou ještě u toho i další nějaké, bych to řekla... Bílí draci se to jmenuje. Ano, skupina bílých draků, takže jako, hele, je to symbolika. To, že on měl na sobě bílý odiv, je symbolika, že v politice hrají symboly obrovskou roli a politici je používají a používají je i prostě takhle, tady ti aktivisti, pakliže jsou na něco napojení. Takže to je ten důvod. Tam je prostě napojení na někoho. Proto teda i ten bílý oděv. Jo. A přesně, Jani, ty jsi o tom mluvila. Ty jsi o tom mluvila. A je to tak. Už jsi to zmiňovala minule, když jsme se o tom bavili. Ano, právě. Proto jsem, že on byl poprvé v bílém. A víš co, a protože má takovýhle kýry, tak mě to přestalo absolutně zajímat, protože je vidět, že to nemá šanci cokoliv vyřešit. To musel sebrat ten Václavák a pochodovat s ním ke Strakovce nebo někam. Nebo no on někam. Chce na té televizi, že jo? Jako a to je televize, to je málo. Oni musí, ale hlavně to musí tu demonstraci dělat ve všední den, kdy opravdu taky na Strakovce někdo je.
To je další a ne někdy, ne v sobotu ve dvě odpoledne, kdy vláda no, tam vlastně. Jako nikde nikdo není. A nebo v televizi, tak prostě tam, když jim řeknou, my tam napochodujeme, no tak tam tady pár policajtů, nikdo si nepustí, netroufne. No. Teď my jsme taky seděli, my jsme taky byli parta lidí před Českou televizí, taky jsem tam vysílala, byl tam, myslím, Černohorský, já nevím, kdo, prostě parta, já nevím, třeba 200 lidí jsme tam jeli. Co to mělo za výsledek? Žádnej. Koukali na nás z oken, jako na úplný hmyz, jako na nějaký úplný blbečky, chodili okolo nás, prostě. No. A teď my jsme si tam dělali, že jo, ty svoje vykecávky, bylo to sice fajn, my jsme se viděli, ale účinek vůbec žádnej, tak on může s nima pochodovat kamkoliv, to ať jdou radši do bazénu nebo někam jinam. No, ale pozor. Prostě opravdu. Tam je zajímavá ta věc, že lidé, kteří skutečně vidí, jak co se dá udělat, pakliže budou mít politický mandát, to znamená, že to bude nějaká vláda, která prostě řekne, ale nemůžeme to takhle blbnout, prostě musíme se domluvit s tím dodavatelem toho plynu, protože prostě je to prostě hlavní dodavatel, tak to nějak prostě uděláme, řekneme, že by se měli domluvit o míru a to bude tak všechno, jo, ale prostě jako snít, že mi stačí jenom skupina odborníků, hlavně, které já budu řídit, no to je směšné. Pan Vrábel je jenom prostě naprosto nevýznamná osoba, jo, která ještě navíc je to obrovský egoista, egocentrik. Je to on, kdo vlastně způsobil ten konflikt s panem Havlem, protože sám má velké problémy, co se týká financí. To znamená, že nějakým jiným způsobem prostě museli ošetřit příspěvky, které dostali od lidí právě na demonstrace a na podporu té demonstrace. A tady ty peníze, ty byly důvodem toho, že mezi nimi došlo k nějakým nesrovnalostem, protože pan Vrábel chtěl ty peníze, aby se poslali teda na účet jeho manželky. Bojana, jo, pošli ano, to Bojany. No, ale ona to není žádná sranda, jo. Pakliže máš teda nějaké peníze, nějaký dar, tak dále, musíš to vždycky prostě zdanit. A jako ten Berňák, ten si to nenechá takhle líbit, že si bude někdo přeposílat milionek sem, milionek tam. Peníze, ale není to žádná sranda. A pakliže pan Havel velmi uvážlivě řekl, že to nepošle a pak vysvětlil důvod, tak vlastně pan Vrábel s tím vyjel, že on mu nechce dát peníze a tak dále. A už se toho chytil, protože ty peníze už k ním měl asi dosti citový vztah. Ale víš co, teďka by mě zajímalo, že vás přerušuju. Takže on nechce, aby ti jeho, on si je vybral, ty odborníky, ano. A najednou je nechce nechat vládnout, kdyby náhodou, ono to k tomu nedojde, jo. Ne. Ale tak víc přeci o to šlo, ne? Aby teda vznikla vláda odborníků a on to najednou nechce. Tak co to plácá? No, to není, on by to chtěl, ale aby to bylo přesně podle nějakých jeho představ, ale on tvrdí, no, ale tak, že neví, jak se to dělá v politice, tak víš, já nevím teda. Ti odborníci samozřejmě tady museli, protože byli na první demonstraci, tak museli s někým jednat, dojednávat všechno a tak dále. A vlastně ten servis tady zajišťoval pan Havel, protože pan Vrábel byl v Srbsku a vlastně to všechno organizoval od počítače. A pak tady byl teda člověk, který hodně pracoval a to byl teda pan Havel, který vlastně zařídil webové stránky, veškerou propagaci a to jsem si říkala, že opravdu jako si s tím, že si na tom nechal záležet, že to bylo velmi dobře udělaný. Jo, to jako všechna čest. No a tady ten člověk, jako, který se takhle na tom podílel, tak vlastně on to nerespektoval svýho kolegu, jo, tam je prostě špatná komunikace ze strany
pana Vrábela. My jsme si to tady zažili, už jsem o tom taky mluvila, když ještě dával tu demonstraci, teda nějak ze začátku potřeboval tu propagaci nějakou taky, tak se ozval Martinovi. No byl takový velice, já to řeknu takhle, byl velice nafoukaný, prostě si myslel, že jako no každý se jo, jo. A všichni, kteří mu fandí, a tak jako jo, proč ne, tak se jim může líbit a tak dále, s ním ale nikdy nic nedohadovali. Všichni lidé, kteří prostě, jako říká Vrábel o tohle, nikdy s ním nic nedomlouvali, žádnou akci. Jo. Oni vlastně jenom přijdou někam už teda k tomu hotovému a vnímají ho jako řečníka. Já ho vnímám tedy jako mluvku, nadutého mluvku. Ale oni ho vnímají jako toho řečníka a tak dále, všechno. Zatím je spousta práce. A tu práci, takovou tu drobnou práci a důležitou, aby to všechno klaplo, to opravdu teda ten pan Havel dělal. Před Olivie Žižková ho taky jako tam zažila jako velice nepříjemně, ale znovu ještě se vracím k těm odborníkům. On chce, aby naše vláda byla odborníků a pak najednou řekne, to já nechci. No, tak, to je tak, přesně tak, ono. Ano, po každý mluví to jinak. Tak to je pěkná hovadina teda. No. Tak ještě štěstí, že jsem tam nebyla. Opravdu bych hodila kamenem potom do Bečkovi. Oni totiž se, protože to zažili všechny veškeré ty jednání a tak dále, ty lidi prostě se s tím Havlem znali, ty odborníci, protože já vím, že už když jsme byli v Příčovech, tak tam se vlastně mluvilo o tom, že tam vystoupí, tam jako, jo, tak to jednání s nima tehdy vedl pan Havel, oni tam přišli, byli velmi důležití, byla to trefa, bylo to dobře, že tam přišli lidé, kteří nabízejí řešení. Ano. Řešení. Tak a teď ještě, aby byly vidět výsledky. Pan Vrábel nenabízí žádné řešení, on a to velmi dobře řekl pan Štěpán, že on má tu schopnost lidi zvednout. To jsou takový ti aktivisti, kteří dokážou vzbudit tu pozornost těch lidí. A on to, jako všechna čest, on vystih dobu, on vystih správnou dobu, kdy ti lidé prostě už potřebovali vyjádřit svoji nespokojenost. Ale hlavně, jak Martin mi potvrdil, on má to školení, pozor. Ano, to jsme si říkali. On o tom také mluvil, jo. Je fakt, že to školení je potřeba, zvláště při komunikaci s médií. No pozor, on má takové to školení, co se týče davu a podobně, co říct, ale nemá to do hloubky, ale musí být nějaká strategie, nemůže se tam nějak na ně naprdnout, takže tam to končíme a všechno to rozmáznout tam po tom Facebooku a já se potom ráno probudím a na telefonu mám článek jako, teď to řeknu lidově, jako kráva prostě z deníku N a u toho video pana Vrábla, kde on tam něco mluví o nějakých organizacích naplná ústa a já si říkám, tyjo, tak ty už nemusí vůbec se o nic starat. Ten to řekne Ládík a prostě ani nemusí vůbec jako se o nic. Ale tak já si myslím, že on v tom docela v té komunikaci, která je velmi zrádná a je vlastně, to je hon kočky na myš, jo, to jako, tady mám slovo já, nebo jak, co to bylo s tou paní redaktorkou, tady mluvím, tady se ptám já, jo, tak to je hon kočky na myš a to zase musím říct, že on pozor, to, tam docela, to že to zvládnul to, no, ano. No to jako jo, ale jak to školení, to je i ten bílej oděv, to ti tam taky řeknu, a choďte, vymyslete si nějakou image. Přesně jako Fiala má imič, najednou slušňáka, jo? Najednou má brejle, najednou má drahý obleky a patičku a krásný. To je prostě, to jsou vizážisti, který prostě těmhle lidem radí, jak působit na lidi. No, takže tak, to je vidět, že tam zatím jsou profesionální lidi a to mě strašně překvapilo, tenhle ten úryvek, že vlastně on nechce teda ve finále, aby to nějací odborníci potom řídili, tak jako on v podstatě je tam narve na Václaváku na pódium, tak tady se vykecejte a teď už je zase nechce. No ono prý teda ty jeho příznivci tvrdí, že v té energetice nic nového není a že stačí teda maximálně pozdravit a on jim to správně vysvětlil a to jim stačí. To je hezký.
Jasně, ale my potřebujeme je potom mít v té vládě, takže oni tam potřebují, dejme tomu dát jim 5 minut, tady máte 5 minut a vykecejte se, co byste potom v té vládě dělali, protože jako, rozumíš, jako najednou je odstavit. Jasně. Koho bych, tam chci teda nechat povídat? Já jenom musím doplnit, já musím doplnit jenom jednu věc, že oni řekli, že těch informací je tolik, že 5 minut už nestačí, takže asi takhle. Ale tady je potřeba samozřejmě spolupracovat s politickými stranami, třeba jako spolupracuje SPD s Trikolorou a podobně, aby nějakým způsobem se tohleto mohlo začít prostě... Ale Jani, proč upadli do nemilosti tady ti odborníci, je docela jednoduché, protože ti odborníci, jak jsem říkala, jednali s panem Havlem a ocenili tu jeho práci a v podstatě při tom konfliktu, který tam vznikl a který opravdu jako logicky měl pan Havel pravdu s těmi penězi a oni se postavili na stranu inteligentnějšího pana Havla, já se jim teda nedivím, takže pan Vrábel to bere úkorně. To byl trest, on je trestá tím, že tam nebudou, protože oni řekli tohle, protože on prostě je zhrzený tím, no. Že oni se mu berou hračku, no. Že se postavili na stranu vlastně člověka, který si mu dovolil odporovat tím, že té jeho manželce Bojaně nepošle ty peníze. Jo? A on to, a chystá se něco, no. On to sestříhal, jo. On tam z toho rozhovoru vystřih to A, ale už tam nedal to B, které prostě ten Havel říkal. Aha. Že... A chystá se něco na 17. No, bude ten pochod, že jo, pana Vrábela. Měl být ten pochod, ano. Aha, a kam jdou? Jo, na tu televizi dobít, prej. To se musím smát. To bude prča, to je chci vidět. Marek Volner prej bude jako zajatec a oni budou vysívat už od 17. na furt. Víš, že prostě jim umrznou prdele, zmoknou, nebo Bůh ví, jaký bude počasí, nedocílej vůbec ničeho. Ježíši Maria, lidi, běžte se opravdu do Podolí, protože to taky za chvilku zavřou. Kvůli vám energii. No to jo, já to nevím, určitě. To přijde úplně blbý a tohle to všechno špatně, to je všechno špatně, no. Mm-hmm. Teda samozřejmě nevím, jak bych to dělala líp, že konstruktivně je to těžký, ale to se musí politicky prostě. Tak. No. Ale podívej se tamhle v Austrálii, tam vlastně také zdražují úplně stejným způsobem. Všude. A přitom se jich teda ta krize ani tolik nedotýká, my jsme blíž, že jo, k tomu, k té Ukrajině a přesto to tam jde, ne, to je globálně řízený. A ti politici, jak jsem říkal, to jsou loutky, které poslouchají, takže jako je jedno, kde bydlíte, ale prostě ten Putin, ten se dostane všude, jo? Ten no. Za to může. Víš, co je hrozný, že například třeba můj manžel bydlí v Norsku, tak jim tam taky zvyšují energie, to jsem možná už říkala, a i když je to velmoc na ropu, na plyn a já nevím na co všecko, elektřina samozřejmě taky, přesto jim to astronomicky zvyšují, čili to je vidět, že to prostě není, nemá to s Ruskem a s Putinem vůbec nic společného. A teď tam začíná být další konflikt. Pamatujete jistě na Breivika 2011? Ano. Tak teď tam lidé protestují proti muslimům, proti této islamizaci opět. Ano. A takže Švédsko i Norsko jsou v podstatě ztracené země. Švédsko dávno a Norsko teďka mi právě jsem říkal, že ten taky sleduje. Takže tam se dějou takovéhle věci a vidím Okamuru neustále upozorňovat na tu islamizaci, na tu ilegální migraci a na tohle to všecko, protože to teďka jde samozřejmě ze Slovenska a takhle. Čili tenhle ten problém, proti kterému já jsem tenkrát 2015-16 začala protestovat, tak ten je tady neustále. A například úplně přiblblý to je, jedna kamarádka mi vyprávěla, jak byla u slovenských hranic na chatě a na Slovensko jít mohli a Češi, když holky chtěli jít zpátky, tak čeští
pohraničníci už je zpátky pouštět nechtěli, takže museli se někde, říkali, tamhle 30 metrů ode mě je ta moje chata, nepustili je, i když věděli, že to jsou Češky, protože teďka jde tahle ta nová ilegální vlna jde ze Slovenska k nám, ano. Takže prostě ti policisté úplně jako fanaticky plní mm-hmm. rozkazy. Mm-hmm. Tady, kdyby někdo dal příkaz, střílejte do nich, hlava ne hlava, budou střílet. Mm-hmm. S tím si vůbec tady nemusíme nikdo lámat hlavu, protože oni koukali na svou chatu, ta chata byla 30 metrů od nich, ale ne, on je tam nepustil, i když to věděl. Samozřejmě oni museli někde přes nějaký hory, lesy, tamhle kilometr obcházet. Čili takovou oklikou říkám to, že ten problém s ilegální migrací tady je. Další bod toho mého malinkého proslovu je ten, že naše policie je opravdu poplatná našim politikům a těmhletěm, čili když jim řeknou, ať do nás mlátějí, budou nás mlátit, střílet, a to bude málo kdo řekne, že ne, děkuju, protože to je jejich job. No, já bych navrhoval teďka, aby jsme si dali přestávku, ano. Protože máme tady aktuality Tomia Okamury. Uh-huh. 12 minut, takže bude to i pro nás inspirace případně k dalším tématům. Takže takhle zabijeme dvě mouchy. Také, a naše posluchače v druhé části přizveme. Doufáme, že nebude někdo řešit nějaké písničky nebo něco tak nějaký takovýhle blbosti jako v minulým pořadu. A prostě, že budeme se bavit nějakému tématu rozumnému. Takže co vy na to? Takže za 4 hodinky jsme tady zpátky. Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém profilu s dnešními aktualitami. Přeju vám krásný den. Tak pojďme na to. Tohle je opravdu šílené. Elektřina v České republice zdražila nejvíc z celé Evropské unie. Informoval o tom Evropský statistický úřad, takzvaný Eurostat. Průměrná cena elektřiny v první polovině letošního roku meziročně stoupla v České republice o rekordních 62%. Přitom v několika evropských státech došlo dokonce k meziročnímu poklesu ceny energie. Pokles ceny energie, nižší energii přitom srovnání s loňským rokem má například Maďarsko. Poklesla také cena elektrické energie v Portugalsku. V Polsku poklesla cena elektrické energie. Ve Slovinsku a také v Nizozemsku. V Nizozemsku poklesla dokonce o 54%. V Polsku poklesla cena elektřiny ve srovnání s loňským rokem o 3% a v Maďarsku přibližně o 1%. V případě Nizozemska, Slovinska a Polska souvisel pokles cen s vládními dotacemi, zatímco v Maďarsku jsou ceny regulované, uvedl Eurostat. A já říkám dost neschopné Fialově vládě, která je odpovědná za zdražování. Pětikoalice škodí této zemi a dělá z nás kolonii Washingtonu a Bruselu. Pokud vládu nezastavíme, přivede naši zemi a náš národ ke kolapsu a ke krachu a lidé budou v obrovské bídě. Takže znova opakuju, i podle srovnání oficiálního Evropského statistického úřadu Eurostatu Česká republika zdražila elektřinu, u nás zdražila elektřina nejvíce dokonce ze všech zemí Evropské unie. Naopak v Maďarsku a v Polsku cena elektřiny klesla. Tady to máte černé na bílém, jakým způsobem tady jedná nekompetentní a škodlivá Fialová vláda. Pojďme k druhému tématu. Tak tohle je ale skutečně skandální. Firmy propouští a chystají se dál propouštět. A ministr práce a sociálních věcí a zároveň předseda KDU ČSL Jurečka prosazuje snížení podpory v nezaměstnanosti či zkrácení doby podpory. To znamená, normálně vláda hází pracující lidi přes palubu.
Přitom ti pracující lidé si platili pojištění v nezaměstnanosti, poctivě pracovali a teď je bude házet přes palubu. Návrh ministra má začít platit hned v první polovině příštího roku. Takže na Ukrajinu a Ukrajince dává Fialova vláda desítky miliard a půjčuje si na to za drahé úroky, ale pro své vlastní občany peníze nemá? ČEZu dala vláda skandální půjčku 75 miliard, ale českým občanům v nouzi ve stavu, kdy se blíží ekonomická recese, bude snižovat podporu? Tato škodlivá vláda prostě musí skončit, nebo zničí Českou republiku a naše občany. A připomínám, že vláda ústy ministra práce a sociální věcí Jurečky z KDU ČSL podporuje také pozdější odchod do důchodu, aby se odcházelo do důchodu později než v 65 letech, což hnutí SPD rovněž odmítá. Jak informovala i Česká televize, tak zhruba každá pátá firma v České republice plánuje na přelomu roku propouštět. Vyplývá to také z vyjádření Hospodářské komory, Svazu průmyslu i Asociace malých a středních podniků. Do konce roku to plánuje 22% firem, uvádí průzkum společnosti Manpower Group. Jde přitom hlavně o velké podniky, některé firmy už zkrachovaly. A kde jsou keci a lži Fialovy vlády, že nenechají nikoho padnout? Podle průzkumu agentury Ipsos 25% zaměstnavatelů už propouštět musela a každý třetí se k tomu chystá. Z průzkumu mezi zaměstnavateli, který si nechala Hospodářská komora zpracovat, vyplynulo, že 27% větších firem nad 500 zaměstnanců plánuje ještě letos propouštět. A jak uvedl web aktuálně.cz, podle úřadu práce hlásí někteří zaměstnavatelé záměr hromadného propouštění. Ještě letos by tak kvůli energetické krizi mohlo podle ekonomů dojít i k citelnému nárůstu nezaměstnanosti. A za této situace chce protičeská Fialova vláda snižovat podporu nezaměstnanosti. Na to už můžu říct jenom jedno slovo. Demisi. A ty opravdu přihlouplý výroky ministra práce a sociální věcí Jurečky, který vůbec neví, která bije, který dneska v televizi říká, no přeci je tady nízká 3% nezaměstnanost a lidé si můžou hned najít jinou práci. On se zbláznil? Jak si má 64-letý člověk hledat novou práci, když třeba z těch prací, které jsou volné na trhu práce, jsou to třeba manuální profese převážně? Přeci to není jenom o nízké nezaměstnanosti nebo o vysoké nezaměstnanosti, to číslo. Je to také o tom, jaká je struktura těch nabízených míst, o obsahu těch nabízených míst. Takže znovu říkám, pakliže třeba člověka těsně před důchodem propustí třeba z práce, že třeba má práci, která mu fyzicky vyhovuje. A teď na trhu práce bude k dispozici už pro něj třeba v tom jeho městě, v tom jeho regionu, v té jeho obci už jenom manuální práce. Tak asi těžko si může rychle najít manuální práci, protože ji fyzicky nezvládne. Ne, tahle ta vláda, to je tak asociální vláda. To je úplně neuvěřitelný. No a sami si tady zvyšují platy politiků, protože jak víte, já jsem v letošním roce navrhl zamražení platů politiků na celé volební období. Ten návrh mi zamítli. To znamená, sami sobě si zvýší, ale pracujícím slušným občanům těm peníze berou. Přičeš mimochodem, jak víte mnozí z vás, hnutí SPD letos navrhlo opět také náš zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. A to nám tady letos na jaře vládní koalice Petra Fialy také jejich většinou hlasů zamítla. Takže tahle ta vláda prostě nepracuje pro... Tahle ta vláda není pro slušný občany. To je vláda, která preferuje Ukrajinu, preferuje Brusel, preferuje přání Washingtonu, ale pro naše občany nepracují. Tak pojďme k třetímu tématu dnešních aktualit. Vláda Petra Fialy včera odsouhlasila další peníze pro Ukrajinu. Ukrajina nově dostane 5 miliard eur. Slyšíte dobře? 5 miliard eur, na které si ale musíme půjčit, protože je nemáme. A český státní rozpočet je kvůli vládě totálně zadlužený a za tuto půjčku se zaručí členské státy Evropské unie, včetně České republiky. Finanční prostředky budou alokovány na běžný provoz Ukrajiny. Takže Fialova vláda odmítá pomoci českým občanům s drahými energiemi a potravinami. Odmítá zlepšovat životy našich občanů, ale pro Ukrajince sypou na dluh miliardy na běžný provoz. Dodám, že dosud zatím poslala přímo Fialova vláda Ukrajincům od března letošního roku přes 20 miliard korun. Tato vláda musí skončit.
jelikož při tomto způsobu hospodaření s veřejnými penězi hrozí, že během několika let stát nebude mít peníze pro naše občany na adekvátní zdravotní péči, sociální služby a důstojné důchody. A mimochodem připomenu, že vláda minulý měsíc schválila další obrovskou půjčku Ukrajině, kdy si půjčí 10 miliard korun a úrok bude 0,5 miliardy korun ročně. To je úplně neuvěřitelný. To je úplně šílený. Protože, takže my si půjčujeme peníze na to, aby jsme je poslali Ukrajině. Je to normální? To je prostě konec tohleto. A hnutí SPD prostě nesouhlasí s touto politikou Fialovy vlády. Pro nás jsou čeští občané a Česká republika na prvním místě. Je potřeba zodpovědně hospodařit s veřejnými prostředky. A tady bych jenom připomenul, že Fialova vláda se během těch 4 let, co mají vládnout, ještě 3 roky, pakliže to udrží tu vládu, tak chtějí zadlužit Českou republiku o dalších 1,2 bilionu korun. Bilionu korun, ano, slyšíte, ne milionu, bilionu korun. To znamená, to je v podstatě český scénář, kdy už nebudou peníze ani na adekvátní a důstojné služby pro české občany, ať se to týká zdravotnictví, sociální služeb, důchodu a tak dále. No a poslední téma dnešních aktualit. Dneska dal prezident republiky Miloš Zeman veto na novelu státního rozpočtu pro letošní rok. Tak já jsem samozřejmě rád, že prezident to veto na tento rozpočet dal, protože i SPD hlasovalo proti tomu, aby se v letošním roce Česká republika zadlužila o dalších 375 miliard korun. Ale nesouhlasíme s tím důvodem, který uvádí pan prezident. Že pan prezident uvádí, že jeho důvodem, proč dal to veto, takže se o tom návrhu státního rozpočtu bude tento měsíc hlasovat ve sněmovně znova, protože ten zákon se vrací do sněmovny. Tak pan prezident říká, že mu vadí na tom to, že se měla znovu zavést takzvaná superhrubá mzda. No tak s tím já nesouhlasím, protože jak víte, mnozí z vás, tak díky hlasům poslanců SPD byla v minulém volebním období zrušena superhrubá mzda, protože my jsme to měli přímo v politickém programu a já jsem rád, že díky SPD mají všichni pracující lidé ve svých peněženkách více peněz. Tím, že jsme zrušili superhrubou mzdu. Proto zrušení superhrubé mzdy tady jsme společně hlasovali hnutí ANO, SPD a ODS. Říkám to férově, tyto tři strany jsme prohlasovali zrušení superhrubé mzdy. No a já si myslím, že je potřeba udržet to zrušení superhrubé mzdy, protože lidé potřebují mít více peněz v peněženkách. Týká se to pracujících lidí, netýká se to nepřizpůsobivých. A právě naopak to, proč SPD hlasovalo proti tomuto rozpočtu a budeme proti němu opět hlasovat, je, že vládní koalice nechce právě dělat ty úspory těch zbytných výdajů. Hnutí SPD navrhuje snížit ty miliardy solárním baronům, tam jde až 40 miliard ročně. My říkáme, aby se zdanilo vyvádění nezdaněných dividend nadnárodních mezinárodních korporací z České republiky. Tam nám utíká až 300 miliard ročně. Chceme, aby se zrušily ty desítky milionů a obrovské další peníze, oni tam jdou miliardy dohromady na tu rozvojovou pomoc. Bůh ví kam? Do zemí, které jsou úplně mimo náš region. Na nějaké včelaře místní, na místní mlékárenské výrobky a podobně. Určitě jste o tom už slyšeli. Teď Česká republika, čeští občané potřebují peníze. Proč to tam vláda posílá? Chceme, aby se ukončilo zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Chceme, aby se ukončily předražené zbrojní zakázky. Proč vláda kupuje za více než 100 miliard korun ty nejdražší americké stíhačky F-35? Když je možnost zmodernizovat stávající Gripeny, což by nás přišlo mnohonásobně levněji. Takže my ty úspory samozřejmě vidíme úplně jinde, tak aby se to nedotklo českých občanů. Naopak, my odmítáme zvyšování daní českým občanům a firmám. Není to potřeba zvyšovat daně českým občanům a českým firmám, kdyby se právě osekaly tyhle ty zbytečné výdaje. Jenže to vláda udělat nechce. Jako protože se zaprodali, naslibovali prostě Bruselu, Washingtonu naslibovali, v Kyjevu, v Ukrajině naslibovali. No a ve finále je, že na to doplácí český občané. A to je pro nás prostě v SPD nepřijatelný. Takže budeme dál bojovat, prosíme o podporu a držte se, mějte se hezky, ať se vám daří a já se s vámi zase brzy těším naživo tady u aktualit na mém profilu.
Tak jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu a já Tomiovi tleskám, protože má naprostou pravdu. Jdeme od 10 k 5. Mimochodem i ekonomové prognozují zhoršení odhadu vývoje ekonomiky pro letošní i příští rok. Takže vláda by měla tady být proto, aby něco s tím dělala, a ona s tím nic nedělá, protože nechce, protože to neumí, protože to jsou lajdáci a hlavně na nás kašlou. Oni jsou placení, oni jsou za to velice dobře placení, čili tohle to je globální problém a u nás vůbec, my jsme vždycky byli papežtější než papež a opravdu se divím lidem, kteří za A remcají na SPD, protože to je vlastně jediná tahle ta strana, možná ještě Trikolóra se trošičku jakoby vybarvuje, ale to je v podstatě taky jenom odpadek od SPD, že nechápou, jak to ten Okamura myslí, nedají mu ten hlas vždycky všude a pořád, to je jedno, komunální nebo jakékoliv jiné volby, SPD by to mělo dostávat od všech, kteří chtějí normálně žít, normálně vydělávat, žít jako lidi a ne jako tady otroci někde ve feudálu. Teď je to jako, když jsem to teďka slyšela, co oni na nás chystají, že budeme my posílat těm Ukrajincům, a to jsou biliony a biliony, jo, tak jako nechápu to ty lidi, jak to může ještě někdo házet Pirátům a já nevím, těmhle těm všem hovadům, opravdu mě to úplně... Já bych k tomu dodal jednu věc, že mám nápad, že vždycky bychom se někdo přestěhoval do nějaký země a potom třeba jako ten včelař, že by si bral ty české dotace, aby se vlastně ty peníze dostaly zpátky k těm českým lidem, to je úžasný, tak jako... Tak půlka národa by se musela vždycky odstěhovat někam za hranice, protože tam by šla ta pomoc, jo? Ne, já tady mám takovou jednu otázku. Kdo tady dělá pro lidi víc než SPD? Přesně, to by mě tak fakt teda zajímalo. Ne, nikdo. Ale hlavně lidi, nestěžujte si, že nedělá demonstrace, protože demonstrace bohužel k ničemu nevedou. Vy máte možnost se vyjádřit na Facebooku, vy máte možnost si tu demonstraci sami naorganizovat ve svém městě. No. To přece to není práce Okamury, aby dělal demonstrace. Vůbec ne. Jani, ale je pravda, že prostě musí tady být takový aktivisté, kteří zvednou lidi. Musí tady být takový odborníci, kteří vědí, jak tady z té svízelné situace, do které se propadáme, jak z ní ven. A musí tady být takový politici, kteří to dokážou přetvořit do zákonů, protože bez těch politiků prostě to stejně nepůjde. A jenom, jako, že my jestli si... Někdo představuje, podpořit, že tady budou nějaký hordy a že tady bude nějak, všechno se bude řešit referendama, jako je to naivní, to je fakt hodně, hodně drahý a kolikrát je referenda, ani se jich nezúčastní dost lidí, aby byli akceptovatelný, jo, to všechno vyšumí, takže bez těch politiků prostě my se neobejdeme. A teď jde o to, aby lidé byli natolik, řekla bych, politicky vzdělaní, a aby se dokázali správně rozhodnout strategicky, tady někdo musí být, kdo jim vysvětlí tu strategii, protože ta strategie funguje. Viděli jsme to u té pěti koalice a teď je potřeba, aby to zafungovalo i tady, prostě v té národovecké scéně. Ne, to, každý si vždycky vytáhne nějaké to hlasování z minulosti nebo před 10 rokama, co bylo, a teď to tam vomývá a říká, ježiš, to já přece nemůžu, já kdybych byl přece na tom místě, tak bych přece proto nehlasoval, ale prostě kolikrát třeba ty politici mají různé informace, takže vědí, proč se třeba zdržet ničeho, proč něco podpořit a tak dále. To není jako ten plán, jak si taky myslel, že prostě, že on kdyby byl v tom parlamentu, že by byl vždycky pro nebo proti. Jo, že... Politika je o kompromisech, ano. To prostě nejde nějak jako ho soudit. Buď tomu důvěřujete, já mu důvěřuju. Samozřejmě on není Ježíš bez chyby, nikdo není bez chyby, ale je to ta nejlepší, opravdu nejlepší alternativa tady u nás, takže nevím, vůbec to nechápu. Ono platí, kdož bez viny, hoď ano. Kamenem.
Jo, ale tady lidi hážou těma kamenama. Tady to lítá, ale o tom, že by byly bez viny, to rozhodně o tom to není. A tak já tady jsem se tě chtěla, Janě, zeptat tvůj názor. Před několika dny ohlásil Andrej Babiš svou kandidaturu na prezidenta. Jak se díváš na tu jeho kandidaturu? No, já se na to dívám tak, že on už má všechno. On už byl premiérem, je miliardář, on je bohatší než celý Trump a já nevím, kdo ještě dohromady. A takže je to jeho ego, bude mu to hladit ego, když bude prezidentem České republiky. Já si myslím, že jim se stane, protože on, ano, má velkou podporu lidí. A kdybych si já měla vybírat mezi těmi, co tam teďka jsou, tak mu to taky hodím, protože jako do prvního, teda do druhého kola se dostane pravděpodobně určitě. Ano. Tak komu to chceš házet? Nerudové určitě ne. Vitásková, neznáš jí, co to je. Pavel, no to je horor. A další a další. A ten Bašta bohužel nemá skoro šanci od SPD, to bohužel si musíme přiznat, protože on je takový, nějak se mi... A třeba je to hodnej člověk, ale... Yeah. Nemá ty koule, jo, na to. Musíš mít taky koule, musíš být prostě jako nějak, ne takovej připozapšklej. Je hezký, že byl chartista, no, ale komu to dneska ve 40-letým lidem to nic neřekne? Já bych to řekl takové. Když by člověk měl volit národovecky a podle rozumu, tak asi v tom prvním kole bych to třeba dal tomu Baštovi s tím, že teda podpořím národovce, ale bohužel vím, že asi se tam nedostane. No a to druhé kolo, když by se tam teda ten pan Bašta nedostal, tak prostě to dáme tomu Babišovi. Byť teda víme ty všechny jeho aféry a víme taky, že to není žádný světec. Jo, ale přece jenom musíme volit podle toho samozřejmě, podle nějakých prostě možností, protože přece jenom, když by tady potom každý ráno tady Pavel, jak on to tam říkala, že o té odpovědnosti, řád a odpovědnost a teďka ta jeho paní, jak tam prostě plameně mluvila jak Hillary Clintonová, jo, prostě. Se hodila být první dámou. Tak si myslím, že to není ale ono. Já, víš co, pro mě je velký problém se k tomu vyjadřovat, protože když někoho znáš osobně a víš, jaký ten člověk je a máš k němu nějaký citový vztah, jakože já prostě k Baštovým mám, tak já vlastně nemůžu nějak jako tak soudit. Já vycházím z toho, že to jsou hrozně prýma lidi, že ten Jarda Bašta je nesmírně vzdělaný, chytrý a moudrý člověk a určitě, co se týká diplomacie, naprosto na něj nikdo nemá. Ale bohužel my jsme v takové době, která není nakloněná, jak bych to řekla, takhle, ne, že nakloněná, ona je nějak, je to šikmá plocha, není to žádná procházka růžovým sadem a je potřeba opravdu člověka dravce, který dokáže se tady v tom maglajsu nějak zorientovat. A to já prostě si myslím, že ten Babiš, že opravdu tohleto jako zvládá asi nejlíp. Mm-hmm. Ano, bohužel je to tak, nikdo tam jiný není v podstatě. A jsem ráda, že teda to tam prohlásil, že teda bude kandidovat. On v podstatě ví, že už to má vyhraný, já si myslím. No a samozřejmě sluníčkoví novináři, co si to vlastně on dovoluje? Oni mu budou házet klacky pod nohy. Teďka, když jsem mluvila o té strategii, tak už teďka oni nějakou strategii mají, aby mu házeli klacky pod nohy a aby mu to stížili tu kandidaturu, protože ano, teď budou přemýšlet, jak mají vlastně ta jejich, jak mají volit, jo, aby mu to fakt znesnadnili, aby se třeba nedostal do toho druhého kola. Oni na něj nemají, oni můžou, čím víc oni na něj špíny naháží, tak tím ti jeho příznivci je to ujistí v tom, že ano, to je náš člověk, protože ano, když je mainstream proti němu, no tak to my jsme naopak hodně s ním a znám spoustu lidí, kteří prostě vůbec jsou voliči ano a mají Babiše rádi a není jich málo, jak vidíš, kdyby nebylo toho Rychetského a pětikolka se nespojila, tak ano, vyhrává, SPD je druhé
a tihle ti by byli rozeseti na ničem, nebo ODS možná by bylo druhé, SPD třetí a ten zbytek by byl tak rozeset někde po poli. No, takže... Já si ho teda rozhodně jako neidealizuju. Ne, vůbec. Vím, co za ním je, jako určitě. Spousta lidí mu nemůže přijít ani na jméno, protože on má opravdu takový ty kapitalistický maniéry tady skupoval, nebo lidi přinutil, že to museli prodat ty jejich provozovny nebo pole a tak dále, jo, to byla teda nátlakovka, on je opravdu, prostě je to dravec, jo, který jde tvrdě za věcí, ale na druhé straně... Ale počkej, prostě... že tě přerušu, my jsme tady ten kapitalismus chtěli. Vždyť my jsme řvali, jak chceme ten kapitalismus, my jsme to chtěli, takže teď ho tady máme, teď konečně ho tady lidé mají a najednou se jim to nelíbí, tak pozor teda, buď anebo, se vším všudy. Kapitalismus je to, co dělá Babiš. Ano, víš co, ano, my jsme chtěli socialismus s lidskou tváří a pak kapitalismus s lidskou tváří. Pozor, no, asi... to bohužel, ale nic takového není, to buď a nebo. Ano, já ještě bych možná k tomu Babišovi chtěla říct jednu věc, velmi důležitou. On totiž, podívej se na ty politiky kolem, kdo zaměstnává nějaké lidi, jo, dáme Jurečka možná někde na poli a tak dále, jako, nevím, neznám to přesně, ale ten Babiš má prostě na sebe navázaný rodiny, 100 tisíc lidí, jo. Neříkám, jako, že 100 tisíc zaměstnává, ale 100 tisíc lidí je vlastně odkázaných na to, že mají u něj práci, jo, že uživí prostě ty lidi, kteří jsou tam zaměstnaný rodiny. A nejen u nás, ale i v Německu například. To je zajímavé. No, takže, no ano, on má i v Německu své fabriky a tak. Takže on je opravdu bohatší než tam, což je absolutně a je to tak. Já bych k tomu řekl, samozřejmě, jak řekl máma, není to ideální kandidát, no ale jako Busíček volí podle toho, jako kdo taky je známý, takže prostě tu podporu on tady má. Já si teda myslím, že ano, se teda musí počítat, ne jako si to myslí idealisticky pan Vrábel, a ještě k tomu panu Vrábelovi. Já jsem se dočetl na Vidlákových kidech, což je taková dneska zase superstar blogovací, ten pan Vidlák. Není to ten pan Vidlák ze Šifry, ale je to jiný Vidlák. Není to Milan Vidlák, není. A on vlastně tam psal, že tam chtěl vystoupit, ale že pan Vrábel mu neschválil projev, takže ty projevy museli prostě procházet různou cenzurou a takovýhle věci. A to není zrovna teda moc hezký a není pravda, jak tam říkal, že by chtěli ty odborníci řídit ty demonstrace. Oni chtěli prostě dostat prostor, aby měli dost času tam vysvětlit ty novinky, co se týče té energetiky a tohodle, ekonomiky a tak dále. Jo, takže to si myslím, že prostě jim mělo být umožněno, protože když nastává teďka ta situace, a potvrdilo to několik zdrojů, že tam ty lidi odcházeli z té demonstrace, jako docela dost, takže hlavně jim tam taky vadil pan Paroubek, který se tenkrát proslavil tím Čektekem, kdy ještě měl v uvozovkách smůlu, že zrovna ta nelegální technoparty tenkrát probíhala solidně a byli tam docela i slušný mladý lidi, takže z toho byl docela tenkrát velký průser. A teďka si tady hraje pan následky, Paroubek. Že jo, ještě z toho byly nějaký následky z toho brutálního zásahu. Ano. A teďka Paroubek najednou bude hrát na to, že to je vlastenec a prostě, že je pomalu proti Evropské unii, no tak je to směšný. No ale oni si opravdu stěžovali i ty odborníci, on cenzuroval, on prostě jim cenzuroval jejich projevy, což je teda něco šíleného, protože jako pan Vrábel není žádnej, já nevím, vzdělaný člověk s přehledem, v podstatě kandrdas, který teda takovýmhle způsobem se chytil, jo, takže to jako, to se mi taky hrubě se mi to nelíbí, když prostě opravdu lidem fundovaným v nějakých jako odborných věcech a on jim dělá korekci a cenzuruje jim, co mě to smí, taky a nesmí přišlo... říkat. No mně to taky přišlo nějaký divný, že oni chtějí převzít. Oni nechtějí nic převzít, oni jenom prostě chtějí se tam vykecat, vypovídat, říct to těm lidem, protože to cítí, že to je důležité těm lidem říct. A pan Vrábel, teď může si sednout a být rád, že to tam někdo za něj odkecá, ne? To můžou tak 3 hodinky je tam nechat se vykecávat. Tak to udělám delší, na 4 hodinky, no teď jo, co jako? Teď, když to bude zajímavé, tak...
ty posluchače si to najde. Když ne, no tak odejdou. A ještě potom byla ta druhá demonstrace toho těch milionů chlívků. A máma měla takový krásný zvuk na Facebooku, jak nás povídal nějaký ten bloger, tu paní takovou tu naštvanou na ty demonstranty, na ty naše demonstranty, kdy ona řekla tak svazácky, že je připravena na ty energie, že bude mít zateplno, bude topit v jedné místnosti. Ano, to je demonstrace 30. To je chvíle, milion chvíle. A říkala, jak je připravena a že by klidně dala těm ukrajinským uprchlíkům a všem těm potřebným válečným prostě polovinu obětem svého. Polovinu svého důchodu, tak by mě zajímalo, kolik teda paní bere, protože ta bude asi brát víc než 21 tisíc, protože kdybyste řekli člověku, který má 21 tisíc, aby dal půlku svého důchodu, tak mu to taky bude vadit. Jo? Martine, to byla starší paní, důchodkyně, která se dívá na televizi. A tady ti lidé, mozek, když, mozek. No, když nemají jiné informace, tak oni opravdu to myslí naprosto vážně. Oni to prostě žerou jim všechno s navijákem. A takže se nemůže jeden divit, že ona tímto způsobem zareagovala. Ona naopak nechápe, jak někdo může mít jiný názor, protože jako, víš, že... Že média, jo, ano, to jsou profesionálové. Nedovolej, paní, nedají šanci jiným názorům. My to té paní v podstatě nemůžeme mít za zlé, že se přesně takhle tak naivně vyjadřuje, protože ona to tak vidí, ona vidí válku ve své hrůze. Ale ano, víte, co je zajímavé, že když byla válka v Jugoslávii, když byla válka kdekoliv, tak nikdy tato hysterie nebyla. Tohle to je absolutní hysterie. Dříve to nikoho nezajímalo, že někde umírají nějaký jugoslávský dětičky. Minimálně se o tom psalo. Minimálně. Ale to nikoho nezajímalo vůbec. No. Jemen, Afghánistán, Sýrie, to nejsou snad ani lidé. Ano. Ti, kteří tam jsou bombardováni, to vůbec nejsou lidi, to nás nemusí zajímat, to je daleko. No, jasně. Jugoslávie, ale no jo, Bůh ví, jak to tam je, že jo. A teď se... To se tady totiž něco muselo stát obrovského globálního, že Amerika tuhle tu válku potřebuje, ano, to je americká válka, ano, to není vůbec ukrajinská, a oni chtějí přes tu Ukrajinu na to Rusko. Čili to je útok v podstatě na Rusko, na Putina. Já doufám, že to nějak ustojí, že je to strašně nepříjemný, tahle ta válka. A hlavně, když ten Fiala tam vyklákává se, že teda kdyby to měl být atomový útok, že se k tomu přidá a podpoří na to, co chtějí dělat, jako chtějí tu atomovou válku mít po celé Evropě, to bude Moskva, Kyjev, Praha, Berlín, Varšava, já nevím, Francie, nebo co, jako jak si to představují tu atomovou válku, může mi to někdo jako vysvětlit? Já jsem taky teďka tady s hrůzou zjistil, koukal jsem nějaká DJka hrála z Ukrajiny, a tak jako, já jsem nejdřív nevěděl, jestli to, jako jsem říkal, to vypadá nějak dobře, to je asi z Ruska, no z Ukrajiny, no samozřejmě, že tyhle takový ty pseudo-celebrity, všichni podporují ukrajinské válečné úsilí a tohleto, ale to není taková podpora, jako domluvte se. Jsem pro mír. Ne, to je prostě podpora, ale ne humanitární, to je i pro nějakou prostě ty zbraně a tyhle ty věci. A my jsme toho názoru tady ze Svobodného rádia a Jana také, že nemá být nenávist k národům, ale že prostě tyhle ty věci se mají řešit mírovou cestou. Takže... Ano. Slovo mír já vůbec nevidím v ústech, nikdy nezasnělo u našich politiků. Ty jsi ho slyšela někdy? Ne, natož Američani, ty prostě tu válku vyloženě potřebují. Nemáte tam nějaké dotazy? Nepíše dotazy, někdo? Dotazy tady dneska jsou a nejsou teda, ale můžou lidi zavolat na telefon 731-908-213. Pak je tady vždycky, jsou tady nějaká smrš někde na nějakých těch četech, že co to teda bylo hrozný a tak dále. No, někdo tady taky láteřil, že jsem někomu skočil do řeči. No, je tady volná debata, takže prostě je to takhle. Ano, ne, není to formální, jako na konferenci pán dostane pět minut a zazní gong a tak dále. Tak to prostě musíte brát. Já ještě, víš co, já tady mám taky jako jednu takovou zajímavou událost, která mě teda fascinovala. Bylo to v minulém týdnu, kdy jsem se dočetla,
Protože všichni jsme v létě prožívali České Švýcarsko, kolik tisíc kilometrů čtverečních, myslím, že 10, že tam prostě obrovská plocha, kdy teda to byl problém hasit a nakonec byly pozvaný ještě i jako cizí nějaké letecké jednotky, aby pomáhali, protože měli větší obsah toho pytle, který nabíral vodu, jo, protože ty naše helikoptéry na to nestačily, ale tak jako, že teda se lidi, že se tam pochlapili a že všichni se snažili zlikvidovat tady ten požár. Trvalo to mnoho týdnů. A bohužel jenom ti skočím teďka já do řeči. Rusy oni nepozvali, i když měli ty největší jako přístroje, mají největší, ale nepozvali je, čili tohle to jenom na okraj. Ale naopak chudáka člověka, viď, jak chceš něco vyprávět o tom jednom dobrovolníkovi. Ano, to jsem chtěla říct právě, že za hašení požáru v Českém Švýcarsku přišla místo poděkování 100 tisícová pokuta panu Jiřímu Vlkovi od Úřadu pro civilní letectvo. Prý porušil hned, nebo se dopustil několika přestupků, takže takhle na něj Ale přitom ho hasiči opravdu pozvali. On měl pozvání. On jako byl pozvaný. To nebylo, že by si sám jen tak lítal z Mírnix. Oni ho pozvali. Mm-hmm. No je to... Tak jako už vůbec to nechápu. Já taky ne. Jako tady, to je takový to za dobrotu na žebrotu. Ano. Jo? Takže my tě chlapče zničíme, já doufám, že se toho ujme prostě jak právník, tak i soud, pokud by se to dostalo k soudu, takže tam budou mít snad aspoň trošku zdravýho rozumu a že musí přihlédnout k polehčujícím okolnostem, že tento člověk tady zachraňoval hodnoty tady toho státu. Jo? Takže ale víš, co je strašný, že ten rozum, jako ten rozumný, jak se říkala, ten rozum, jo, se tady vytrácí. Jak z justice, ze škol, ze zdravotnictví, tenhle ten zdravý selský rozum, mně připadá, že je skoro pryč. To je přesně, jak to říkala na těch slovenských hranicích, chtěli se holky vrátit, šli si koupit nějaký tamhle síry z koliby, šli zpátky a on je tam nepustí, přitom to je opravdu záleželo jenom na něj, no tak holky běžte, jste Češky, tak běžte, protože oni tam kontrolovali jenom, aby tam nešli nějaký cizinci. Oni tam nebyli, jakože nemají pouštět, prostě rozumíš, jsi tam na chatě, tak jako... Tady se ten lidský, selský, normální rozum vytratil, aby jeden člověk myslel, jako normální člověk a řekl, no jasně, to jsou Češky, tak pojďte dál, jdete domů, tak o nic nejde. Ne. Čili mě to opravdu připadá, že v Česku a vůbec vlastně po celém světě, to všechno my musíme vidět, tohle to všechno v globálu, to není, že by se to dělo jenom u nás, že by tyhle problémy byly jenom v České republice, nebo že by u nás jenom byli udavači, jenom u nás jsou zlí lidi, ne, ty jsou všude, ať je to Kanada, ať je to Holandsko. Ani nevíme teďka, jak to je s těma holandskýma zemědělcema, kde tam po nich stříleli ostrejma, co se tam teďka děje, ticho po pěšině. Takže tam taky nemám informace. Chtějí zničit to jejich zemědělství. Já budu muset jednomu napsat. Je to strašně globální, je to tak strašně po celém světě. Ale ten Elon Musk koupil Twitter. Zaplať pámbu, že koupil ten Twitter, což je veliký krok k demokracii a k free speech, k volnému... Že teďka tam bude mohutné propuštění, takže takový ty všichni povaleči v těch kancelářích jedou. Já jsem si s Gustem... Ty cenzorky a tak. S Gustem jsem, ano, to jsem viděla to video, kdy prostě on... To hlavní, to vedení, ten management, to Twitteru, jo, kdy je propustil a on to tam říká s takovou ledovou tváří, jako se ho na něco ptá a tohleto a on prostě jako
a máte padáka, jo, v tom smyslu. You're fire. A ona vytřeštila oči. Ano. To bylo hezký, jo. Jako nevěřícně. Ano, oni to jsou prostě strašný hovátka, tam ti CEO, který si myslí prostě, že na ně nikdo nemá, ale naštěstí ten Elon Musk je, má člověk, ten člověk má empatii, on má děti, čili on je pro to, aby lidé měli děti, není pro to, aby se nějak snižovala populace. To máš pravdu, má jich 9. No, čili je to člověk, který na to kouká jako člověk, ne jako politik nebo nějaký robot. Čili jsem ráda, že tohle to koupil a že opět dá hlas, ať je to Trump nebo všechny ty, co oni vyházeli, tyhle ty hajzlíci. Takže tam nebude ta cenzura taková šílená, jaká byla. Určitě je to takový, jako by řekla, doufejme, aspoň trošku trend, jo, k tomu, aby se tady nad tím zamysleli i ty ostatní majitele těch sítí, protože Twitter bude mít teďka takový volno k reklamě. On začne vydělávat. On tam, Elon Musk, vlastně řekl, že propustí 3,5 tisíce lidí, polovinu de facto z těch zaměstnanců. Takže si vem jenom, kolik lidí je tady do toho, a hlavně asi hlídání a po celém světě, že jo? Takže to zredukuje a začne to fungovat jako firma, jo? Jako firma, která prostě je dobře řízená, to znamená, že bude i vydělávat peníze. Takže... A ty ověřené účty, které mají takovou tu fajfku modrou, tak ty si to budou platit. Myslím, že 200 korun měsíčně nebo 200 korun ročně, nevím, úplně jako pár korun to je. Ale ty ověřené účty budou si to platit, teď to jsou milionáři, to jsou herci, politici, sportovci, tak ty na to přece. To je jejich reklamní vlastně platforma. Takže správně, jde na to správně od lesa, plaťte, když jste bohatý, plaťte, chcete tady bejt, plaťte a tím to hasne, protože on je to. Je to takový pragmatický přístup. No, mně se líbí, protože on byl dříve jako dost šikanovaný ve škole a podívej se, co ze sebe udělal, když jsi chytrej, tak i z šikanovaného chlapce se může stát multi absolutně jako na světě jednička. Je pravda teda, že on taky měl takový ty různý projekty. Já si myslím, že co se týče projektu, co se týče vesmíru, tak tam je to určitě asi v pohodě. Ty elektromobily, jaksi nějak, jako to byla taková slepá větev. No a dá se říct, že docela jako z hlediska těch jiných technologických celebrity, on je ještě tak jako nejnormálnější. Ano, mě taky sympatické, ať si říká, kdo chce, co chce, prostě mi přijde taky, že je normálně uvažující, že mužský, jo. A viděli jsme jeho tým právě v tom vesmírném vlastně projektu SpaceX, Martine, říkám to dobře. A ten tým byl úžasný a viděli jsme výsledky toho vlastně pokroku, jo, který on, co dokázal, to je prostě něco fantastického. Takže to bylo vlastně takové to vracení se těch lodí. Ano, jasně, to přistávání se. Mně to přišlo takový, jestli si pamatujete na ten film Tajemný hrad v Karpatech, jak ten inženýr tou raketou, jak říkal, teď nemám čas. Který ho hrál Hrušínský. Jak vlastně ta raketa vlastně přistává zpátky. Jo. Teď to přeruš, máme tady něco důležitějšího, tak on přeruší to odpálení té rakety. A ta raketa přistane na tý zpátky. Takže to bylo jako dobrý... Tak to vypadalo. Ne, on je to takový trendsetter, že doufejme, že to lidstvo přece jenom dostane zase zpátky ten rozum a že se vrátí k těm lidem, kteří chtějí normalitu. A to byl Trump a další, kteří prostě chtějí, aby se lidé měli dobře, aby to nebylo aby to nebyly jenom peníze pro elity a pro globalisty. To musí být pro normální lidi, no, kteří si bohužel sami neumí pomoci. Je to hrozné, ale my jako malí lidi si nemůžeme pomoct. Vidíte tu bezmoc, že prostě vlastně my nemáme šanci si nikterak pomoct. My pořád musíme hledat tu pomoc u těch politiků, kteří to
bohužel politicky budou řešit, protože jinak bychom měli feudalismus, nebo otrokářství. Vždycky tam někdo byl, kdo to za ty miliony lidí musí řešit. A i když jsme jakoby v demokracii, to není demokracie, to já nevím, co to je, tak to prostě musí řešit politici. No. Takže jim to musíme vkládat do rukou a volit ty správné. Tady v tom libertarismus, nebo jak to nazývají. No, levičácko, no. Hrozný. Liberály nesnáším, to je strašný. Dělej si, co chceš. Jo, pamatujete si, Jano, jak svého času, to ještě v 80. letech, jak si říkalo, až bude ten rok 2000, tak tady budou ty znášedla, budeme mít takový a takovýhle vymoženosti. Pár vymožeností tu máme, to, že takhle spolu můžeme mluvit a to je jasný a pro více lidí, ale vlastně ty podstatné takové vynálezy, které by člověku jako ulehčily opravdu nějak ten život a tohleto nebo cestování, jako jde, tak vlastně nic z toho moc není. Jako náhradní pohon prostě pro auta se vymysleli ty elektromobily, které samozřejmě, to víme, že to je spíš takové to cestování od nabíječky k nabíječce, ale nějaký vlastně velký pokrok. Ale Martine, víš, jaká je to radost, když tu nabíječku přece jenom jako najdeš. Jako už jsme tady, nemusíme to auto tlačit, víš, jak jsou těžký ty baterky. No, když už tady vozíme ty tuny. No to je. No je to taková alternativa, to se třeba potom, až dojdou, já nevím, za 100 let, všechny ty ropy a plyny a já nevím, až to všechno úplně, ale to bude trvat třeba 100 nebo 200 let, než se to vypotřebuje, no tak potom třeba už budou mít trošku něco vymyšleného a ty baterie do aut už budou velký jako, já nevím, mobil třeba dneska, nebo to bude jezdit na atom, nebo na vodík, nebo na tak. Vodík byl docela perspektivní. Ano, ono se říká, že už ty patenty prostě tady jsou, určitě, ale jsou skoupený. Jo, jsou skoupený, protože ano. Korporace ty mají svoje zájmy a určitě ne, aby se někdo prostě, aby si mohl, víš, jako něco vyvinout novýho, ano, a tak dále. Určitě. Oni vlastně už jsou brzda, ano, jo. Ano. A teď bez energií nebude žádný nějaký vývoj. Je pravda, že každá situace je svým způsobem výzvou. Ale no, oni potom šlapou, oni nechtějí, aby se lidstvo pozvedlo. A to je vlastně jejich asi největší prohřešek, protože bez toho, aby lidstvo se nadechlo a prostě směřovalo do něčeho pozitivního, tak tady ty satanisti, když to řeknu, to je satanismus, který prostě tady dupou po těch lidech a vlastně chtějí zničit. A kde jsou ty písně kosmické, že jo? Jak tam, že jo? Nevidíme jako nic moc, jako vlastně se to všechno tak jako zastavilo. Já vím, že to nedá samozřejmě, jako že se člověk nenají a podobně, ale dejme tomu, že kdyby tohleto všechno bylo rozvinuté, mohli se těžit nějaké kovy, mohlo být leco levnější. Jo, a proč prostě to není? Je to proto, protože tady spousta těch politiků, kterým vlastně hodně lidí věří, tak vlastně si řeklo, no tak my budeme radši druhý usurpovat a budeme hledat toho nepřítele a ty války, protože že ty zbraně prostě nikomu vynášejí, no tak se tady bude dělat takovýhle bordel, anebo bude se řešit nějaký gender a já nevím, nesmysly. Že jo, třeba Američané taky nebyli na měsíci, to natočili někde ve studiu Kubrick to natočil, ano, teďka ano. Už se to profláklo, takže úplně na ostro a všichni tomu tenkrát věřili, jak dobře to Američani umějí všechno fejkovat. Není to nádhera, přesně bomba. Tak, je to všechno na lži. Je zajímavé, že když to teda byla taková sláva, jak to, že to není třeba státní svátek. Oni všichni jako to sice zmiňují, ale vlastně ve svý podstatě Spojené státy neudělali žádný ten národní svátek, první, já nevím, že by byl státní svátek, já nevím, z letu prvního člověka na měsíc, nic takového není. Přistání. No? Takže prostě vidět, že tady prostě oni, že v tom... Že tam něco není, že je tam levárna a tak jako ani se o tom nebude. Viděli jsme, když jeden redaktor navštívil ty kosmonauty, ano, kteří údajně tedy měli na tom měsíci být s tím, že požádal, aby přísahali na Bibli a viděla si to, ty reakce. No hrozný.
Takže bylo jasný, že tam prostě nemohli nikdy bejt. Ale naopak Gagarin, když měl ten svůj první oblet, objel potom s tím celý svět. Ano. U nás byl, všude po celý, já nevím, jestli byl i na západě, pravděpodobně ano. A ten si to užíval, protože ten tam opravdu v tom vesmíru byl, to je jasný. Bohužel potom zemřel v normálním tryskáči někde velice brzo. A Valentina Tereškovová, takový krásný dva lidi. Mně se to strašně líbilo, moc se mi to líbí. Já jsem ráda, přeju to těm Rusům, že byli první ve vesmíru. Určitě, ale co říkáš, vlastně třetí národ měl svého vyslance do vesmíru a to byly Češi, Česká republika, Československo. Remek vysmívali, že neumí už česky, ale když jsi tam a bydlíš tam a mluvíš, myslíš rusky, no tak samozřejmě už přijedeš trošičku, že už ti to tak jako nejede. Taky se mi to líbilo. Ano, on tady byl nějakou dobu, pak ještě zase dělal velvyslance v Rusku. Na Ukrajině právě, a mimochodem, nebo v Rusku? Tady v Unhošti koupili domeček, pak tam teda nebyli, protože byl pryč, ale takže no, takhle bylo to zajímavý. Ještě žije nebo už zemřel? Ani nevím. Já myslím, že žije. No, takže zdravíme tady majora Gagarina a pana Renka. A bylo to moc pěkný. Byla jsem ten den hrdá na to, že jsem Češka. Ano, ano. Pak bylo spousta dní, kdy jsem hrdá nebyla. Ale to vždycky. Ale mě se, pamatujete dříve, když byly olympiády, jak to člověk sledoval a ať to byly gymnastky nebo skate, ty co, na bruslích. Ano. Já jsem to sledovala, všichni jsme to sledovali. A teď mě to vůbec nezajímá. A nejseš sama? Nejseš sama, protože to už není o sportu, to je o komerci, opět je to globalistický počin, jo, olympiády, to... Reklamy. Ano. Ale veme si jednu věc, proč bychom se na to dívali, když nejhezčí sportovkyně z Ruska se nemůžou účastnit. A myslím si, že vlastně to nebude, že to bude dál takhle pokračovat. A maximálně, jestli teda se budou účastnit pod nějakou bílou vlajkou, no tak to je takový prostě. Ale hlavně oni se chtěli zbavit skutečně jako konkurence. To je stejný jako v obchodě, asi si to pletou s biznesem. A prostě ty nejkvalitnější soupeře vyřadili a ura, my máme zlato, tak my jsme ty, který vyhráli, ale bohužel je to spolitizovaný, takže člověka nebaví se dívat už prostě na nějaký sport. Ne. Nedívám ale se Rusku, taky. Rusům udělali velkou dobrou službu tím, že spousta těch různých firem globálních odešla z Ruska a nechali tam právě teďka volný trh ruským firmám. Ano. Čili oni Janičko, teď dohání. Prosím tě, protože bude přebírat automat, my musíme končit. Ano, mějte a určitě se krásně. Dopovíme si to příště a já doufám, že se zase brzy uslyšíme a doufám, že i naši posluchači, že jak se nehodili. Že byli tak zaujatí, že nemohli ani zavolat. No, takže já si myslím, děkujeme moc. No, budou samozřejmě další takové nějaké ohlasy dodatečně, ale to můžeme třeba probrat, protože já si myslím, že jako se i na ně tady dostalo, takže jsme to mohli super probrat. Janě, tak já se těším na příště. Taky.